Máme to schválený, můžeme začít, tak já vás chci pozdravit a poděkovat vám teda, že jste přišli. Čekal jsem prořídlejší řady po smrtelném, příšerném prostě ataku něčeho tak strašlivého, že vypadalo, že přežije tak jeden z deseti. Takhle je to dobrý. Možná, že nepřežil, bylo to v obráceně. Přežilo 10 z 10, nebo 9 z 10. A my bychom dneska, i díky tomu, na čem jsme se dohodli s Honzou, mluvili o tématu, který není ukradená vzducholoď, i když se to tomu hodně blíží. Říkali jsme si, že budeme mluvit o ukradené zodpovědnosti. A já jsem přemýšlel o tom, jak otevřít to téma. A protože prostě, že ten Pán Bůh pracuje komplexně, na rozdíl od člověka, který pracuje jako hodně zúženě, tak mi nedávno kamarád vyprávěl takový vtip. A mně přišel v něčem dobrý. Jak se probíhá dražba obrazů Vincenta van Gogha. Postupně se draží jeden obraz za druhým, ceny jdou hodně nahoru, až se dojde na ten nejlepší obraz, Havraně nad obilným polem. Ceny jdou zase nahoru, 10, 20, 30 milionů dolarů a zůstanou pouze dva dražící. Arabský šejk a americký miliardář. 35 milionů, 40 milionů a arabský šejk to vzdá. Americký miliardář si koupí ten obraz, je spokojený a na konci té dražby za ním přichází a dá ta masála, děkujem. Na konci té dražby za ním přichází ten šejk a říká, víš, já jsem ten obraz hodně chtěl, ale jeden okamžik jsem uviděl ty barely té ropy. A Američan říká, já jsem viděl papírek vyjíždí z tiskárny. A mně prostě přijde, že ten vtip je symptomatický, protože vlastně jakoby mluví o situaci, která souvisí se zodpovědností. Byť způsobem, který jakoby nadlehčuje tu věc, ale řekl bych, že v tomhletom případě, kdybych se měl ptát, kdo projevil víc zodpovědnosti, tak bych teda si myslel, že ten šejk, jo, že uviděl teda aspoň tu ropu. A zdálo se mu, že ta ropa má nějakou hodnotu, nějaký lidský práce a kdo ví čeho všeho. Zatímco tady druhý chlapík vidí papíry, jak vyjíždí z tiskárny. Prostě, jo. To znamená, když bych se ptal, co to je vlastně zodpovědnost, protože je dobře se na to nejprve zeptat. Jo. Když se budeme ptát, co teda nám bylo ukradeno, respektive co jsme si nechali ukrást, což už vlastně znamená, ten úhel pohledu, jeden je zodpovědnější, druhý zase méně, jestliže mi někdo řekne, ukradli mi zodpovědnost, tak předpokládám, že ten člověk o zodpovědnosti mnoho neví. Když řekne, nechal jsem si ukrást zodpovědnost, předpokládám, že ví trochu víc. Když řekne, přišel jako je chlapík, domníval se, že může zasahovat do mojí zodpovědnosti, přišlo mi to od něj krajně nezodpovědné. Zdá se mi, že to už jsme jako, že to už je zase jiná liga. Jo? Jsou určitý stupně, ze kterých se člověk prostě na tohle může dívat. Takže bych se asi nejprve ptal, co se tím teda sakra myslí, když se řekne zodpovědnost. A první, co mě napadá, když jsem si tak o tom jakoby dumal, a když se podíváte trochu do té minulosti, tak byste mohli připustit, že pojem zodpovědnost je relativně moderní, neboť ještě před 100-200 lety by pravděpodobně nikdo nepoužíval termín zodpovědnost, ale mluvil by termínem vina. Je to vlastně jakoby, je to složitý. I dneska ke mně přijde prostě mraky
klientů a rovnou řeknou, on za to může, já za to můžu, oni za to můžou a tak dále. To je termín vina. A divili byste se, jak někdy je obtížný, aby člověk vůbec připustil, že nemluvíme o vině. Jo, když jsem kdysi zkoumal termín vina, tak mi nezbylo, než prostě kapitulovat před tím faktem, že to je vymyšlená věc. Je to vykalkulovaný. Něco jako vina vůbec neexistuje. Neexistuje to. Tisíce, stovky let lidé žijí v představě, mě se líbí, co říkal o tom, když jsme se o tom bavili s Jardou Duškem, on říkal, hele, vynikající věc. Chceš manipulovat lidi? Nejprve je musíš přesvědčit, že trpí kolektivní vinou. Už tam v tom starém zákoně se o tom mluví prostě. Nemluví se o žádné zodpovědnosti. Je to vina. Jo, je to vina. To znamená, že je to nějaký soudce, který rozhoduje o tom, kdo je vinen a kdo ne. Tak to bylo první, co říkal. Nasaď lidem do hlavy dvě protichůdné sugestce. První říká, narodil ses nebo narodila pod kolektivní vinou, skrze kolektivní vinu, dneska tomu některý lidi říkají sex, jiný to vidějí třeba trochu jinak, jo? Ale je to vina. Podívejte se na zvířata. Nevšiml jsem si u žádného zvířete, že by nějak trpělo pocitem provinění, když prostě jako na něj, když to na něj přijde. Jo, to už musí být hodně domestikovaný, jo, aby mělo pocit, že zrovna teď jako se to nehodí, ale ale jinak mám dojem, že lidi s tím mají daleko větší problém. Kolektivní vina, jo, to je to skrze, co, představte si to jednoduše, aby jsme tady vůbec mohli bejt, tak naši rodiče museli prostě se kolektivně provinit, jako už ve dvou je to kolektiv vlastně. A potom říkal ten Jarda, pak je druhá věc, jo? Ta kolektivní vina sama o sobě nestačí, ta by jenom v člověku vytvářela pocit úkornej, jo? Že teda je tady jako provinilec. Musíte mu dát druhou sugestci, tý on taky musí uvěřit, totiž, že je pán tvorstva. Takže skrze kolektivní vinu jsme se narodili jako páni tvorstva. To je tak velký rozpor, že člověku, který tomuto uvěří, můžete namluvit už cokoliv. Jo, například, že váš kečup je daleko lepší než ten jeho. Já miluju v současné době, třeba jsem se rád díval teďka na hokej, protože jsem už jenom sledoval, říkalo se tomu komerční přestávka, sledujete něco, máte dojem, že tam lidi hrajou hokej, že kvůli tomu se na to díváte. Ne, to není ten důvod. Důvod je komerční přestávka. Takže tím se vracíme zpátky k tomu miliardáři. První, co je třeba vlastně asi udělat, a jak říkám, není to vůbec jednoduchý, je přeformátovat termín vina, který je, jak bych řekl, určující a z člověka dělá méně cenou bytost, již může někdo říct, to je tvoje vina. To je tvoje vina. Myslím si, že kdybychom jenom trochu, jak říkám, změnili ten úhel pohledu, tak dojdeme k tomu, jaká vina. Kdo má co rozhodovat o tom, jestli někdo má nějakou vinu nebo ne. Jak je vůbec něco takového možný. Jak někoho může napadnout, že může on rozhodovat o tom, že někdo se něčím provinil. Jo, to je svým způsobem vlastně jako porušení základního, nebo jednoho ze základních že, vesmírných principů rovnosti. A svobodný vůle. Můžu říct, jo, zkusil jsem si takovou věc, ukázalo se, že to je blbost. Jo, ukázalo se, že to nikam nevede, ale to je moje zkušenost. Jo, k tomu jsem dospěl skrze vlastní poznání a skrze vlastní zkušenost. Ale jak může někdo od někud přijít, který neví ani, jak myslím, jak cítím, o vnitřních pochodech nemá tušení a bude rozhodovat o tom, kdo je vinen nebo ne. To znamená, to je teda první krok, jo, na který chci upozornit. Je první, co musíme asi udělat, je, ale už tam mluvíme o té ukradenosti.
Jo, Indiáni to říkají úplně jednoznačně a jednoduše. Říkají, jak může někdo vstupovat mezi člověka a Boha? Jak to může někdo udělat? A proč to udělá? Jo? Z mýho pohledu to udělá z nevědomosti. Jo? Je jedno, co si o tom myslíme. Jo? Jakoby, jasně, že pak třeba zjistí, že je to pro něj výhodnější, no tak v tom pokračuje. Byl by hloupej, kdyby to neudělal. Když může strčit papír do tiskárny a koupí si Van Gogha. Takže a teď bychom si teda, pokud je toto aspoň trochu srozumitelný, tak bych chtěl vlastně se dotknout toho, co to je zodpovědnost. Jo? Protože, jak říkám, u viny je to tak, rozhoduje o tom někdo jiný. Zodpovědnost je trošku jiná kategorie. Mně se zdá, že jeden z příkladů, který stojí za to zmínit, je taky prostě archaický, je archetypový, najdete ho ve Starém zákoně, leckdo si ho vysvětluje různě, ale mně se zdá velmi přesnej a přesvědčivý. Našli bychom víc takovýchhle příkladů, samozřejmě nejde jenom o to, že to je Starý zákon, který svým způsobem se hodně podepsal na téhle kultuře, ale je to archetypový obraz. Říká asi toto. Zprvu je člověk nevinnej, tak jako malý dítě, protože ho vůbec právě nenapadne, že by mohl něco dělat špatně. Dělá to tak, jak ho to napadne. Jo, je v tomhle je podobný tomu zvířeti. Je podobně čistý, podobně otevřený. V Bibli, teda v tom Starém zákoně, se to říká asi takto. Jo? Bůh teda, a tam už je trochu problém, říká, hele, dělej si, co chceš. To člověka by, tam by člověk měl zbystřit. Jo? Dělej si, co chceš. Ale tady je takový stromeček. Prej tam je keřík, nebo co to je, jedno, co to je. Tak toho se ale nevšímej. Jestli máte malé děti, tak určitě víte, jak to funguje. Jak kdybyste řekli, hele, v podstatě o nic nejde, ale tady to je důležitý. Jako jo. No nic, takže toho si nevšímej, to jako okolo toho choď jaksi bez zájmu, protože potom by si věděl to samý, co já. A to by jako nebylo dobrý. Už to o tom Bohu nevypovídá úplně to nejlepší, jo. Ale to teďka neřešme. To není celkem náš, v tuto chvíli náš problém. I když se to jistě týká jeho zodpovědnosti. Tak teďka tam chodíte, říkáte si, no dobrý, tenhle keřík, ten mě fakt jako vůbec nezajímá, že jo. Pak už sedíte jenom před tím keříkem a pak prostě to jako zobnete. Nevím, co se stane, jo, jako tam je taková záhada, takový tajemství. Je mnoho různých materiálů, mnoho pramenů. Mě vlastně nejvíc oslovila po této stránce Anegde Suznel a její kniha Symbolismus lidského těla, protože ona tam říká, ten člověk, který vůči tomu stvořiteli byl v podstatě ještě v dětském stavu, najednou zažívá stav božský. Řešil jsem i jako pár případů určitýho druhu závislosti na některých drogách a ti lidé mi popisovali podobné věci. Jo, že najednou jako máte dojem, že řídíte vesmír, no tak tam stačí počkat, až to vyprchá. No s tím, tam to bylo trošku složitější teda jako v tom Starém zákonu, takže jakoby je tam taky zajímavý, že tam je ten takzvaný had, že jo, který teda k tomu ponouknul toho člověka. Teď vynechám ten rozpor mezi Evou a Adamem, to bych nechal na, to je jiný téma. V každém případě prostě tohle tam proběhne. Had mizí ze scény a objevuje se stvořitel. Jo. Tím bych chtěl říct, v nevědomí, pokud budete zkoumat nevědomí, tak je to hodně podobný jako třeba v dramatu. Jestliže jedna postava zmizí a místo ní se objevuje druhá, je to podobný i ve snu, je dobrý připustit a lépe předpokládat, že je to stejná postava.
jenom v jiném aspektu. Takže přichází ten hospodin a říká, Adame, jako kde pak jako seš, jo? Já jsem to vždycky zjednodušoval si pro sebe, Adam neodpovídá, to je ta odpovědnost. Jo, on neodpovídá. Vzhledem k tomu, že moje přednášky zřejmě poslouchají i nějaký jako vzdělanější lidi, než jsem já, tak mě upozornili na to, že to není úplně jako jednoduchý, jo, že vlastně je to trošku, má to takový aspekty. Jde o to, že Adam opravdu sice neodpovídá, dokonce se skrývá a nakonec řekne, že proč se skrývá, na otázku, proč se skrýváš, Adame, že jo? No, protože jsem zjistil, že jsem nahej. To předtím nevěděl. Kvůli tomu si to musel zobnout. To je to božský poznání, jako jo, který říká, pozor, ty seš nahej. No a mě tady ten aspekt tak úplně nezajímá, to ponechám jako zase na jiný zkoumání. Mě tam zajímá právě to, zjistil jsem, že jsem nahej a proto se musím skrýt. Předtím jsem se nemusel skrývat, nevěděl jsem, že jsem nahej, co by mi to vadilo. Najednou jsem to zjistil, takže se schovám. A to je pro mě v tomto případě ztráta zodpovědnosti. To je ta ztráta té zodpovědnosti. Jo? Kdybych to hodně zjednodušil, hospodin přichází, ptá se Adame, kde jsi? A Adam neodpovídá. Tedy pokud bychom se ptali, co je odpovědnost, tak bych řekl, že odpovědnost je ten stav, ve kterém na dotaz po podstatě mého chování, po podstatě mého jednání, mohu odpovědět jednám proto, anebo proto. Mohu odpovědět. Nedávno jsem se setkal s tím Honzou, s Honzou Rakem a s Honzou Vojáčkem, oba podle mě velmi zajímavý jakoby myslitelé. A ten Honza Vojáček říkal, a to je právě možná ta jedna z nejpodstatnějších věcí, když si toho zjednodušíme. On říkal, víte co, dneska je to jako čím dál jednodušší. Člověk je buď reaktivní, anebo kreativní. Reaktivní je v tom případě, že zjistí, že je nahej a tak se sková. Jo? To je reaktivní jednání. Kreativní by bylo trochu jiný. Kreativní by bylo, přichází někdo a ptá se, kdo jsi? Co chceš? Kam jdeš? Odkud přicházíš? Klidně můžu říct, že nevím. Možná by to bylo nejpoctivější. Ale furt je to ta odpověď. Jo, pořád je to ta odpověď. Tedy pro mě odpovědnost by souvisela s tím, co říká Honza Vojáček. Nemusím být reaktivní. Můžu být kreativní. A to je ta odpovědnost. Jo? A teďka samozřejmě vím, že nosím dříví do lesa. Jo? Věřím tomu, že v diskuzi se to otevře ještě víc. Dobrý den. Kam se nám teda ztratilo toto? Kam se nám to ztratilo? Proč, když mě zastaví policajt, už si připadám jako přistižený? Proč? Proč, když mi přijde předvolání, nevím kam. Ach, to zase bude. Tam sedí někdo, že jo, já nevím, prostě. Řekl bych stejně nanicovatý jako já, ale řekne. No, tak jako, tak jsme zjistili takovou věc. No, tady nemáte zaplacený parkování. Hm? Teď jsem zrovna měl, to bylo vynikající, jo. Přijedu do Prahy, chci zaplatit parkování. Zkusil jsem to asi pětkrát. Vždycky mi to vyjelo ven a řeklo mi to, jmenuje se to ještě parkuj v klidu, jo. Parkuj v klidu. Nevím, kdo je v klidu. Po mnoha zkušenostech už jsem taky docela v klidu, ale můžu vám říct, možná jste to zažili taky, že ty první zkušenosti s parkuj v klidu jsou hodně neklidný, jako jo. Takže strčím tam tu kartu, teď mi to vyplivne, že jo. Transakce zamítnuta. Kam, Ježiši Maria. Strčím to tam pětkrát, jako nic, pak si říkám, a víte co, vlezte mi na hrb, prostě, nefunguje vám to, no tak co, tak prostě tady budu parkovat, no. Jo, přesný, jako jo, přijde něco od nich, zaplaťte 500 korun, tamhle jste parkoval, že jo, nemáte to zaplacený. Tak volám tý paní, až tam měla telefon, volám jí, prosím vás,
Nevím, jestli úplně si rozumíme, jo. Já jsem tam sice parkoval, ale já jsem fakt pětkrát tam strčil svoji platební kartu, pětkrát mi to řeklo transakce zamítnuta. Dospěl jsem k názoru, že tam něco nefunguje. Ona řekla, no, ale tam je takový telefonní číslo na tom, na těch hodinách. V případě poruchy volejte tam a tam. Říkám, no to, hele, to je k nezaplacení tato informace. Jestli to nevíte, je to tam opravdu, jsem si to zkontroloval, to číslo tam je. Počkej, ty jsi ho hledal. Vůbec ne, já jsem to netušil, že mám hledat nějaký číslo. Je to napsané přímo nad tom sloupku. V případě, že nefunguje, v případě poruchy, volejte tam a tam. A pak mi řekla, a taky samozřejmě si to vyfoťte. Když vám to říká transakce zamítnuta, vyfoťte si to a máte důkaz. No. Já říkám, ani nevíte, jak cenný informace jste mi teď poskytla a s takovou radostí vám posílám 500 korun. Prostě, jo. Protože to jsou informace k nezaplacení. Jo. Příště už telefonuju a jsem zvědav, jestli tam bude. Zmáčkněte číslo 1. V případě, že vám nefunguje číslo 1, potom jako hvězdičku, potom takhle přepojíme vás na operátora. Jestli máte dost času, parkujte v klidu. Parkujte úplně v klidu, jo? Po hodině. Řekne, tak baterka vybitá, důkazy žádný. Já jsem vám volal. No, tak jak nám to jako vysvětlíte, jo? Takže, když půjdeme jaksi v tomto smyslu hlouběji, tak zjistíme, že ta původní bytost, ta, která ještě si teda nezobla, ještě neví, že je nahá, přichází na tento svět bez pocitu provinění, bez pocitu omezení, s divokým a otevřeným srdcem, naplněným láskou. Zdá se, že to je problém. Zdá se, že tento svět s tím má problém. Neumí zavolat na číslo, když to nefunguje. Neumí si vyfotit, jak si podat důkaz. Jenom prostě to tak, jako je. Jo? Vy nevěříte, že to tak je? Vždyť vám to říkám. No počkejte, to, jako, to by mohl říct každý, že jo? Takhle by to nefungovalo. To znamená, že celý je to postavený postupně a vznikalo to tisíce let. To je taky důležitý říct. To nebylo hned. V pravěku to asi ještě nebylo. V pravěku se na vás člověk podíval a řekl si, ten člověk je trochu falešný. Nevím, co mi na něm nesedí, ale nesedí mi to prostě. Jo? Dneska to se prokazuje velmi složitě, jako kouknete se na člověka a víte, že to je lhář prostě, jo? Kouknete se na něj a řeknete si, tomu nemůžu věřit jediný slovo a on je to zrovna premiér. Možná i prezident. Dneska teda, jako bych řekl, že se, nevím, odkud se ta zodpovědnost bere, ale někde jsem zaslech, že prý mu chtějí vzít své právnost, jako poněvadž si některé věci ukázalo, že se to fakt nepamatuje, jako jo. Nevím, jo. Možná, že tady pak zodpovědnost je jinde, že to je jiná úroveň. Jako. Ale řekl bych, že bychom měli být bdělí vůči tomu procesu, který tý svobodný, otevřený a divoký bytosti postupně odebírá tu zodpovědnost. Například, miluju ty příklady. Vyprávěla mi to jedna klientka prostě a fakt mě to nadchlo. Říkala, brala jsem si svoje dítě ze školky. Byla tam taková paní učitelka ve školce docela, když tam pracujete 30 let, tak si myslím, že se sluchem už nebudete na tom úplně nejlíp. Paní učitelka říká, no Jiříčku, řekni mamince, proč jsi si musel vypláchnout ústa mýdlovou vodou? Jiříček si vyplachoval ústa mýdlovou vodou? No, řekni, co si řekl. Jiříček kouká, mlčí, že jo? To je nejpřirozenější reakce, když se ocitnete mezi šílenci. Zjistíte, že něco není v pořádku, nevíte, co to je, ale hod prostě první reakce, spolupracovat raději nebudu. No, řekl kamarádovi, že je čurák. Proto si musel vypláchnout míst, jako ústa mýdlovou vodou. Aha, tak dobře, Jiříčku, pojď, půjdeme domů. A ona říká, takhle, já Jiříčka znám, jo, už je to přece jenom můj syn, v podstatě ho znám od malička a vím, že
podobné výrazy, jako první testuje na mě. Jo, jak budu já reagovat? Proto mi to bylo podezřelý, jako, že by to zkoušel na paní učitelku. A tak mu říkám, ty Jiříčku, jak to vlastně jako by bylo? Teď složitá, že jo, rekonstrukce případu. Ukázalo se, že jeho kamarád šel na záchod a tady ten Jiříček mu říká, jdeš čůrat? Učitelka slyší, seš čurák. Proto si musí vypláchnout ústa mýdlovou vodou. A tak se člověk ptá. Představme si, že tyto situace se opakují. Miluju jeden příklad, který uvádí Jung. Jo? Půjdu teďka z mateřské školy rovnou třeba někam na střední nebo na tu vyšší. Jo? Píšete nějakou práci, učitel vám řekne, napište něco o nějakém filozofovi, který vás zaujal. No. Tak jo, tak každý něco napíše. Že jo? Jung taky napíše, studuje zrovna Schopenhauera, Schopenhauer ho oslovil, tak napíše o tom Schopenhauerovi. Přijde paní učitelka, nebo tehdy spíš pan učitel ještě, to ještě svět nebyl v pořádku. Učili muži. A řekne, takhle vyhodnotí všechny ty práce a pak řekne, Junga jsem si nechal nakonec. Napsal práci ze všech nejlépe. Ale nenapsal jí on. To musel někde opsat. Ta práce je tak dobrá, že Jung nemohl napsat. 5. A možná, pojďme do subtilnějších úrovní, vyprávěl mi jeden kamarád, a mi se to moc líbilo, říkal, můj syn nechtěl chodit do školy ani do školky. Říkal jsem si, proč tam asi nechce chodit. Tak jsem tam šel jednou s ním a koukal jsem se na to, je to pravda, koukal jsem se na to z jeho úhlem pohledu, že ho znám. Teď vidím, děti běhají, křičejí, někdo do někoho strčí, nastaví mu ruku, ten spadne, teď se bijou prostě, ten tam sedí, kouká na to prostě. Já se optám, proč tam nechceš chodit? No, protože se bojím. V mnoha procentech případů se stane toto. Rodič řekne, čeho se tam prosím tě bojíš, co blbneš, jako, tam se ti přece nic neděje, ne? Jako, co pak ti tam někdo ubližuje? Jinými slovy říká, tvoje pocity nejsou podstatný. Už tady začíná, neboť někdo, komu byla ukradena zodpovědnost, dále krade zodpovědnost. Vůbec ho nezajímá, že někdo má nějaký pocity. Vůbec ho nezajímá, že někdo se bojí křičících lidí, který tam běhají a perou se. Já se bojím, řekne ten chlapec. Táta mu řekne, ale prosím tě, chlapi se nebojej, jen tam běž. Jinými slovy, jednoduše sečteno, suma sumárum, to znamená, možná máš nějaký pocity, ale ty vůbec nic neznamenají. Konec konců, může to jít ještě dál, tvoje pocity jsou úplně špatně. Úplně špatně, jo? Ty nemáš ty správný pocity. Máš mít jiný pocity. Takže nakonec dojdeme k tomu, že postupně, a to je samozřejmě, má to jako velmi hluboký důvod, nevím, jestli v tuhle chvíli má cenu úplně ho jaksi zkoumat, ale vlastně řekněme, že minulost, kterou jsme prošli, je postavená na tom, že je tady nějaký centrum, ať už je to mocenský centrum, anebo profesní centrum, jo? Nebo centrum jiného typu, který přebírá mou zodpovědnost za moje zdraví, za moje vzdělání, za moje vztahy, za moje finance, za moji schopnost ochránit prostor, to všechno, za moji bezpečnost, to všechno je postupně delegováno někam jinam. A tak dojdu nakonec až do fáze, kdy si myslím, že můžu klidně říct, že jsem si nechal ukrást zodpovědnost. Neboť je to fáze, ve které už nemůžu vlastně rozhodovat vůbec o ničem. Parkuj v klidu, kde je ten klid? Ústav zdraví, kde je to zdraví? Jo. Státní bezpečnost. Kde je ten stát, kde je ta bezpečnost? Spása mojí duše.
Kdo se o to postará? Jo, jakoby vzdělání. Já nevím, jaká je vaše zkušenost, ale já jsem se mohl začít vzdělávat, když jsem dodělal vysokou školu, protože do té doby mi každý říkal, co mám jako studovat. Že jo? Já jsem si myslel, když půjdu na univerzitu, kde se studuje psychologie, že se budeme zabývat duší. Bože, to byl omyl. Jak jsem vůbec něco takového si mohl myslet? Prostě já jsem už nebyl úplný dítě. Jo? Přesto pořád jako jsem měl to naivní představu, že budeme studovat psychologii, tedy jaksi, že se nějakým systematickým způsobem budeme zabývat duší. Duše to byla největší ohrožení psychologů. Párkrát jsem tam položil nějaké otázky, to jste měli vidět, jako co se tam jako odehrávalo. Tam přišla paní, vysvětlovala nám, jak je skvělá intervence. 2 hodiny. Intervence, parádní věc prostě, tak jsem si říkal. A byla to moudrá paní, byla velmi hodná, laskavá. Popravdu jako nemáte pocit, že byste měli před sebou nějakého trotla, jo? A já jí říkám, nezlobte se, prosím vás, já mám takovou jako blbou otázku na vás. Já si pamatuju intervenci v roce 68, jak tady jezdily ty tanky. Co je na tom dobrýho? Mohla byste mi vysvětlit, co je na intervenci vlastně ve skutečnosti dobrýho? Není to náhodou tak, že narušuje právě integritu někoho, do koho se intervenuje? Hodina teda končila, v Americe by zazvonilo. Tady se to trochu ještě trapně protahovalo, ale nakonec prostě odešla. A příští týden přišla na tu přednášku, vyhledala mě a řekla, vy jste mi dal. Já jsem do 3 hodin do rána nemohla usnout. Já jsem furt myslela na to, co jste mi řekl. A já říkám, a to byla intervence, co? Rozumíte, jo? Jakoby, kde je teda ten život? Jako, jo? Je to trochu složitý. Jo? A proto samozřejmě, teď se musíme dostat teda k tomu, asi co je to nejpodstatnější, že jo? Proč vůbec má smysl se o tom bavit. Protože jestliže dojdu až k tomu poznání, že jsem si nechal vzít zodpovědnost, že jsem si nechal vzít ryzost svých pocitů, že jsem dovolil a dovoluju, aby o stavu mýho vědomí někdo rozhodoval. Pokud dojdu až tak daleko, tak bych řekl, že jsem na hranici probuzení. V tuto chvíli bych řekl, že jsem na nějaký hranici probuzení, neboť se musím ptát, jestli v tom chci pokračovat. To je velmi podstatný. Jo. Tady vám teda, se omlouvám za takovou odbočku, jo. Je čistě terapeutická, nebo spíš jako vychází z mojí praktický, jakoby tý mojí terapeutický, řekněme, praxe. Za dlouhou dobu, co tuhle práci dělám, tak jsem narazil, spíš než bych to pochopil, jo, tak jsem spíš narazil na takovou jednu věc. Zdá se mi důležitá, třeba vám taky bude jako k užitku. Já tomu říkám vnitřní primitiv. Řekněme úroveň hladiny toho vnitřního primitiva, protože celá ta domestikace a celý tady ten proces v podstatě slouží k tomu, aby uspal tohoto primitiva. Neboť tento primitiv jako malý dítě ještě velice rychle pozná už jenom z tónu vašeho hlasu, s čím přicházíte. Už jenom z postoje, který vůči němu zaujímáte. Okamžitě to pozná. Začne třeba řvát. Vy řeknete, co mu je? Najdený, přebalený. Co se děje? Ne, ten primitiv řve. Protože cítí, že někdo nebo něco usiluje o jeho duši. Proto řve, aby zahnal to zlo. Proto to dělá. To je naprosto přirozená reakce. Celá domestikace slouží vlastně k tomu, aby tohoto primitiva uspala a aby tento primitiv, který konečně spí, uvolnil prostor jinému, to není primitiv, to je super inteligentní, prostě mechanický automat, který řekne, to nevadí, duše nějaká, o nic nejde, jako. Řeknete někomu, no jako, řeknu vám, v tomhle pokračujte ještě 2-3 roky a skončíte v blázinci.
Já vím, že když vám to řekne někdo jiný, nemusí to nic znamenat. Ale znám mnoho případů, kdy si to ten člověk uvědomí sám. Řekne si, takhle budu pokračovat ještě tak 2-3 roky a bude to do blázince. No. Pokud by jeho primitiv byl dostatečně bdělej, tak se vyděsí k smrti a okamžitě přehodnotí veškeré svoje chování. Okamžitě všechno změní. Neboť si řekne, no tak pozor, jako, kde jsou priority? Kde jsou ty priority? Zatímco uspaný primitiv v pohodě zvládá všecko. Roky a desetiletí. A v klidu. No jako, takhle není to nic moc, no, ta hypotéka je teda šílená, teď se furt zvedají ty. Tadyhle úrokový sazby, no. Kluk teda bere ty drogy, no, jako není to nic moc, no, jako teď už teda nám krade peníze, no. Minule odjel s autem, už se nevrátil s tím autem, no. To blbý, no. Primitiv spí. Neboť kdyby tento primitiv jenom na chvíli skutečně připustil a ucítil, že mu někdo krade jeho zodpovědnost, že někdo chce rozhodovat o jeho pocitech. Já jsem nedávno se bavil s jedním manželem, který si stěžoval na svou manželku a byl hrozně jako otrávený. A jsem mu říkal, že vaše manželka rozhoduje o vaší náladě. To taky o ní může rozhodovat také finanční úřad. Že jo? Nakonec může o vaší náladě rozhodovat třeba premiér. A nebo jako někdo, kdo vám zrovna opravuje auto, může rozhodovat o vaší náladě. Neboť vy se rozhoříte jenom kvůli tomu, že se ten člověk chová jako hovado. Tak trestáte sebe. Ubližujete sobě. Jemu je to jedno. Jemu to naopak docela dobře hraje do karet. To je jeho způsob přizpůsobení realitě. A vy ubližujete sobě. Jo, jednou říkal, že jo, Jarda, to je fantastický, že když se nějaká maminka rozčílila na 3letýho chlapečka a on jí řekl, jak se k sobě můžeš takhle chovat. Jo. Ta maminka to zachytila naštěstí. Jo. Její primitiv byl relativně bdělejší. Někdo jiný by si toho ani nevšiml, že jo? Někdo jiný by to ani nepostřehl. Tak to jsem chtěl jenom takovouhle odbočku. Jakoby pro mě to je ten lakmus. Jo? Ta živost, ta intenzita toho primitiva, protože on, jeho jeden z největších nepřítelů je samozřejmě intelekt, jo? Tenhle ten způsob, on tomu říká Jung, ta apotropaické jednání, to znamená jednání, kterým zaháním zlo tím, že věci přejmenuju. Jo? Můžu říct úplně jinak, jak říkám. Například ministerstvo školství, jo, jako zdravotnictví, obrany, vnitra. Jo? To jsou všechno způsoby, jak přejmenovat věci, které by jinak našeho primitiva museli vyděsit k smrti, kdyby zjistil, co všechno se jako odehrává mimo sféru přímého vědomí. Jo? Takže jakoby, pokud se teda ptám, a musím se na to zeptat, co s tím teda mám dělat, a ten můj primitiv mě dostatečně znepokojí, tak, abych se rozhodl s ním fakt něco dělat, tak samozřejmě první, co by mě asi napadlo, a nemusím na to být kdo ví, jaký myslitel, že bych se teda tu zodpovědnost měl vzít do ruky sám, ne? Zase zpátky. Miluju, to určitě víte, možná jste se tím taky setkali. Když k tomuhle dojdeme, k téhle úrovni debaty, dojdeme s nějakým buď partnerem nebo s klientem, tak vždycky přijde otázka jak. Ta musí přijít. Jak si mám vzít svoji zodpovědnost? Zajímavé je, že ten úřad se na to neptá. Jak jim mám sakra vzít zodpovědnost? Jako? Ne, to je rovnou jasný. Ne? Přece jako já jsem tady jako bezpečnost silničního provozu, no tak jako za to zodpovídám, ne? Tak jako ty lidi nevědí, jak má jezdit. Tak já je k tomu dovedu, ne? Jak k tomu donutím. Myslím si, že takže to teda vynechme. Vynechme otázku jak. Jo, protože ona nemá vlastně žádný smysl. Ne proto, že by nebyla důležitá, ale protože každý to musí udělat jinak. Každý má jiný příběh, jiný rodiče, jinou historii, jiný traumata, jiný zranění, jo, jiný druh, řekněme, svýho přizpůsobení. To znamená, ta je velmi individuální. Doporučuji, řešte to s ďáblem.
je to nejlepší parťák. Jo, nabídne vám perfektní možnosti a možná pak zjistíte, že fakt jako ďábel je v této oblasti jako nejzkušenější partner, pokud nezapomenete, že to je ďábel. To je důležitý. Protože i tak, ale on si to pak člověk třeba uvědomí opravdu, když už jde o tu duši. Jo, to je jako, já jsem měl jenom jako i sen. Myslím, že se to týkalo animy. Byla taková svatba, tam stála ta žena. Já jsem věděl, že to je moje žena, že si ji mám vzít jako za ženu. Kolem ní stály ty svadebčani. Vedle ní to místo bylo prázdné, protože já jsem stál takhle z dálky, jsem se na to koukal a nechtělo se mi. Pak přišel Jung, asi tak o metr, nebo hlavu větší než všichni ostatní. Přehlídnul situaci a řekl, mně se líbí, já si ji vemu. Docela jsem zaakceleroval, jo. Byl to docela dobrý způsob. Jak pohnout toho primitiva k té akci. Takže pojďme teda, jak si, ještě než se o tom začneme bavit společně, pojďme ještě se dotknout toho nejpodstatnějšího a musím říct, že se mi zdá, že to je i jako jeden, jako asi z nejsložitějších momentů, kdy člověk opravdu tu zodpovědnost začne brát do svých rukou. Chtěl bych upozornit čistě technicky, že nemusíme rovnou přebírat zodpovědnost za celý svět. Ne, že bychom nebyli k tomu puzeni, ale je to zbytečný, jo? Jako když už člověk dojde k tomu, k téhle úrovni probuzenosti, tak opravdu stačí převzít třeba zodpovědnost za to, jakým způsobem komunikuju se svým partnerem. Jestli moje matka je fakt taková kráva, anebo jestli můžu jí brát taky jako lidskou bytost a skutečně můžu k ní přistoupit jako k někomu, kdo třeba projevuje lásku možná způsobem, který mi úplně nevyhovuje, ale zřejmě to je projev lásky. A tak bych k tomu měl, to už je ten první závan té zodpovědnosti. Jo, už ten první moment toho, že třeba nenastartuju na první našlápnutí, poslechnu si ještě chvíli toho partnera, protože možná mě řekne, jsem mu nikdy nedovolil, aby mi řekl, protože už jsem dopředu křičel, jo, to já vím, tohleto, znám tvoje názory. Tento způsob přebírání zodpovědnosti, který je, řekněme, poměrně nenápadný, ale možná velmi účinný, možná nezachraňuje celý svět, ale třeba mi zachrání manželství. Nevím, je to taková nepodstatná věc, jako vzhledem k vesmíru. Ale možná nakonec zjistím, že to není špatně. Jako jo. A nebo mi zachrání vztah s mýma dětma. Jo? A nebo možná budu mít šanci se svojí matkou jednat jako s lidskou bytostí. A možná ona taky bude překvapená, jo? Že vlastně se setkává trochu s jiným druhým přístupu. Tedy jinými slovy, přebírat tu zodpovědnost vlastně znamená přestat, protože to je taky, že jo, já vím, že to je někdy jako složitý, ale přestat jakoby říkat, on řekl, on udělal, on neudělal, on mě nutí, on mi nerozumí. Jo, on to vlastně v jistém smyslu velmi jednoduše říká ten tole, že jo. Prostě něco vám chybí. Chybí vám u vaší matky porozumění. Přestaňte ho očekávat. Dejte jí ho. Chybí vám u vaší matky trochu víc přátelství. Přestaňte ho od ní očekávat. Dejte jí to přátelství. Jo? Já vím, že to zní jako na jednu stranu banálně, ale jde to velmi hluboko právě k té podstatě, protože právě když potom sledujeme svoje vnitřní pochody, tak zjistíme, jak rychle říkáme, no ale když on, když ona, když oni. Jo? Jako jistě víte, nevěřím tomu, že by se vám taky nestalo, že dojdete k nějakému prozření, k nějakému pochopení, aby řeknete, no ale teď jako ona, většina lidí jsou debilové. To je úplně nejjednodušší způsob, jak se zase zbavit zodpovědnosti. Jak zase jí znovu předat komu, jako jo, nějakému anonymusovi, většina lidí, kdo,
Že? Pak když připustíte setkání s lidma, tak zjistíte, že vůbec žádného debila nikdy nepotkáte. Že? Protože jo, na začátku to tak může být, ale velmi rychle se to rozpustí. Stačí jenom jako navázat kontakt. Že? Prostě ten člověk třeba zjistí, že vás opravdu zajímá, co si on myslí. Hodně to lidem pomůže. Hodně jako... Hodně jim to pomůže. Nevím, jak je to možný, ale je to tak prostě. No. To znamená, já bych třeba navrhoval přebírání zodpovědnosti, začít u drobných, malých věcí, u dětí, u partnera, u rodiny, možná u toho policajta, který vás zastaví. Prostě. Jo. Mně se nezdá špatný, když mě zastaví policajt, tak mu říct třeba tak, a jaký máte dneska rozkazy? Rozumíte? Rovnou na to upozornit prostě. A on musí zvážit, z který strany to veme. Jo? Zažil jsem už ten případ, že řekne, no, je to hrozný, jako, prosím vás, jeďte. Jo? Ne, jiný řekne, no, tady to máte světý, tadyhle, tohle, takhle. A říkám, aha, takže rozkazy dneska jsou jako náročný, co? Pokuta bude vysoká. Kolik chcete? A rozumíte? A vlastně... Jakoby nabídnete tomu člověku jenom to, že jako na tuhle hru vy s ním nepřistoupíte. To, co on považuje za důležitý pro vás, vůbec důležitý není. A třeba, jako, co já vím, no, třeba někde mezi obědem a večeří mu to cvrkne prostě. Třeba se mu vrátíte najednou a řekne si, co to bylo za kreténa, prosím. Mě říkal kamarád, že někde ho zastavili, měl nějakou, jel rychleji a policajt mu řekl, víte, proč vás stavíme? Překročil jste rychlost. Co byste, jaký trest byste si navrhnul? A on řekl, kliky. A rovnou začal klikovat, že jo? A to byste měli vidět, jo? Jak rychle jako startuje jiný typ zodpovědnosti, jako, protože kámoš tam přijde, už ho jako natáčí, že jo? Ještě k tomu natočí toho policajta, prostě to se mu nelíbí, že jo? Aby tohle bylo jako zveřejněno. Je, prosím vás, jako, taky jiný způsob, že jo? Jak si převzít zodpovědnost do svých rukou. Takže já bych vlastně jenom to, co k tomu chci říct ze své zkušenosti, je to, že jestliže člověk se vydá touto cestou, tak za prvý zjišťuje, že ona nemá moc limitů. Jo, ona vlastně vás vede dál a dál a dál. Možná klidně až k tomu momentu, jak říká vlastně ten Hawkins, když nastoupáte třeba na nějakých 600-700 tý vibrační energie, že už vás opravdu zajímá teda to lidstvo. Matka v pohodě, děti v pohodě, rodina v pohodě. A co teda lidstvo? Ale v tu chvíli si myslím, že už má smysl se touto otázkou zabývat, jo? Protože to není jako útěk, není to kompenzace, je to skutečně jako přirozený způsob, ke kterému člověk jako dozraje. Jo? Proto on tvrdí, že vlastně ty lidi, kteří navibrovali takhle vysoko, tak už nemají jiný zájem. Nemají prostě. Jo? Pro ně toto je skutečně to rozhodující. Jak to teda bude s tím lidstvem. Jo? Pak člověk pochopí Jungův výrok, že každý není připravený a nemusí hnedka se samotným ďáblem jako soupeřit. Jo? Ale ta chvíle může přijít. Pokud člověk přebírá tu zodpovědnost. Jo? Jarda teďka má skvělý příklad, fakt se mi to líbilo. Tím bych vlastně možná uzavřel tady ten typ té úvahy. Že nějaký muž, nevím, jak se jmenuje, se mu líbí, jak on se jako srovnává s tím svým okolím, protože říká, když mám s někým problém, pozvu ho do svého mentálního prostoru, svedu s ním nějaký dialog a potom řeknu, odpusť, že tvoji energii používám k tomu, abych uzavřel svoje srdce. Tak je zajímavý, pokud jste tohle někdy vyzkoušeli, že pak toho člověka potkáte druhý den, a je to jiný člověk. Není špatný udělat to s rodičema. Jo? Není špatný udělat to a jít dál a dál ke každému, kdo narušil právě tu vaši integritu. Jo? Protože samozřejmě život je po narušování integrity. On pak říká, že to, že pozval takhle i Boha. I toho ďábla samozřejmě. Jo? I toho Boha. Říkal, nejtěžší to bylo, když jsem si pozval sebe. Nejtěžší. Odpusť sám sobě.
že svoji vlastní energii používáš k tomu, aby si uzavřel svoje srdce. Ale tady bych někde předpokládal, že už mluvíme o vysokém stupni převzetí zodpovědnosti. Jo? Možná ještě mě k tomu napadlo jedno, pokud znáte toho, tak určitě víte, já jsem jednou sledoval nějaký jeho video, bylo to famózní, tam chlapík se rozčiloval nad tím, že v Africe umírají ty děti, že jo. A on postupně a velmi jednoduše ho dovedl k tomu, jistě, v Africe snad děti umírají. Zdá se, že ano, teda ne, že by neumírali tady, jo. Umírají tak nějak všude. Lidi vůbec umírají, no je to hrozná věc. Ale proč se rozčilujete? No protože cítím tu zodpovědnost, jo. A co kdyby jste převzal právě zodpovědnost za svoje pocity? Co kdybyste převzal zodpovědnost za stav svýho vědomí? A myslíte si, že tím, že se nad tím rozčilujete, jim pomáháte? Pomůže to nějakému dítěti, aby umřelo ve větší pohodě? Když vy se nad tím rozčilujete. Jo? Jakoby toto bych řekl, že je, pro mě jsou to velmi praktický způsoby, kterýma můžu přebírat svoji zodpovědnost. Jo? A samozřejmě, jak říkám, možná, že celý to, promiň, ještě to dořeknu, jo? Že ta, protože jsem si vzpomněl na ten název, to ukradená zodpovědnost. Jo? Že mně vlastně přijde, že když dojdete až do fáze, kdy můžete říct, a víte co, mně celá zodpovědnost může být ukradená, tak možná jste konečně osvobozený. Zní to asi paradoxně v tuhle chvíli. Ale já to vnímám tak, že dokud je tu téma, který moji mysl zaměstnává, tak je to cosi, co musím integrovat. Od chvíle, kdy zodpovědnost se stává tou nejniternější součástí mý bytosti, tak, že mi nepřijde ani na mysl, tak mi může být ukradená. Pak bych řekl, že může být další zajímavější level, až zase přijdou s nějakou zajímavou nabídkou. Promiň. No jenom k tomu tématu teďko přijde. Jakou úroveň měl Ježíš, když vletěl a vyhnal trhovce z chrámu Božího, když byl naštvaný? Já si troufám říct jinou věc a souvisí přesně tady s tím. Představme si, že v tuhle tu dobu řešíme vlastně poměrně, ta otázka je vlastně jednoduchá, ale její dosah je ohromný. Týká se toho, co si myslím, že projevovali ty prvotní křesťani. Je Bůh se mnou? To je pro mě, tohle je ta otázka, jo. Nebavím se o lidech, kteří jako na 35 prostě řeší uzavřený pavilony a tak, jo. Mluvím o lidech, kteří právě si ponechali určitou podstatnou část soudnosti. A potřebují se v tuhle chvíli rozhodovat, jo, protože nevím, jestli jsem sám, ale já si myslím, že se schyluje k velkému průseru. Myslím, že jsme na jeho okraji. A mám dojem, že to bude horší a horší a horší. Nevím, kam to může dospět. Jo? Asi to tak trochu záleží i na nás. Ale vždycky si představuju, jak prvotního křesťana Nero přibíjí na kříž a ten křesťan se mu směje do ksichtu a říká mu, Bůh je se mnou, ne s tebou. Protože ty seš tak nejistý, tak zoufalej, že musíš sahat k takovémuto kroku, aby si sám sebe přesvědčil, že můžeš o něčem rozhodovat, ale Bůh je se mnou. Což se zpětně ukázalo. Dneska jsme trochu jinde. Tenhle ten Bůh už není jako s náma. Ten už je mrtvej. Ale je tu jiný. Jo, to znamená, že ten Bůh, který řekl Ježíšovi vyženě tady prostě z chrámu, osobně bych řekl, to je teda můj dojem, jo, že tenhle ten Bůh v tuhle tu chvíli říká, podívej se na ubohost těchto bytostí. Zkus uvidět nanicovatost, zoufalství a prázdnotu těchto bytostí. A až k tobě přijdou a něco po tobě budou chtít, dej jim tu lásku prostě. Jo.
až tě budou přibíjet na ten kříž, tak jim řekni, sakryš, jako, nechtěl bych být ve vaší kůži, jako. Musí to být hrozný, jako. Musí to být těžký, jako. Fakt těžký, tomuhle věřit. V tomhle smyslu je to jistě podobný, jo. Ale jsem přesvědčený o tom, že ten projev, řekněme, určitýho nesouhlasu, může být daleko mírnější, ale daleko klidnější a taky daleko jistější. Jo, v tomhle tom smyslu, takhle to vidím já. Protože vlastně... Některý zenový mistři taky byli hodně impulzivní, jo. To je asi různý, záleží na úrovni vědomí a nedá se to ze mě moc jako posuzovat. Těžko říct, jako, já si myslím, že příběhy Ježíše jsou fajn, ale myslím si, že dneska už jsou starý. Prostě jsou starý, jo, jsou hezký, je v nich mnoho moudrosti a mnoho inspirace i pro dnešní dobu. Ale jsem přesvědčený o tom, že dnešní doba je fakt jinde. Jo, že opravdu jinde a že jako v jistém smyslu má pravdu ten Ruiz, když říká, zkuste si vzpomenout na vaše dědečky, který položili život při invazi do Normandie. Oni museli projevit velkou odvahu, ohromnou odvahu. Šli tam prostě, oni jim řekli, 20 tisíc vás asi nepřežije, no to číslo bylo jako výrazně vyšší, jo. Ale šli tam prostě, jo. Projevili tu odvahu. A ten Ruiz říká, úplně stejnou odvahu projevujete vy dnes, pokud otevřete svoje srdce. Nemusí nikdo brát do ruky žádný klacek. Nikdo nemusí nikoho od nikud vyhánět. Stačí, když otevře v klidu srdce a teda ponechá otevřený i ten mozek. Jo. To je taky podle mě docela důležitý. Jo. Jako znám hodně lidí, co otevřeli srdce, mám kámoše, ten rozdal všecko, co měl během jediného dne a pak měl teda ten, řekněme, dojezd byl trochu složitější. Jo. Poněvadž jako ta mysl nějak tak zaostala, jo, za tím otevřeným srdcem. Takže jako já si myslím, že nejpraktičtější, jak říkám, nejpraktičtější postoj pro mě je otevřít srdce, otevřít mysl, zůstat úplně v klidu a nenechat si vzít ani gram mojí zodpovědnosti, protože to je moje zodpovědnost. Jakmile už někoho od někud vyháním, já si myslím, že kdybych jako dotáhnul ten tvůj příklad dál, tak bych jenom řekl, proč bych měl někoho od někud vyhánět? Co když jenom nepřipustím, aby někdo vyhnal mě? Ze mě. Jo? Jestli toto nestačí náhodou. Jestli to není víc. Protože, jak říkám, pro mě v tomhle ten příběh je starý. No, je to otázka, no? Že on vlastně jako poukazoval na to obchodování s Bohem. Já vím. A mě tam ještě naskakuje ta úroveň toho zenu, že vlastně jsou různý fáze a jedna z mezi fází je ta forma je prázdnota, což mi sedí víc na to, co říkáš, to odpuštění a takhle, ale ten zen jde ještě tam, že nechá prázdnotu prázdnotou a forma je forma. To je pravda, ale já bych řekl... Takže se zase vrací ten starý způsob, jakoby se nic nezměnilo. Ale rozumíš, tím, že ty vyženeš kupce z chrámu, tak kde zůstane, řekl bych, většina lidí, kteří toto za A nejsou schopni udělat a za B si ani nejsou jisti, že to je dobře. Ty vlastně v tu chvíli bereš zodpovědnost těchto lidí na sebe. Jo, já to říkám jako terapeuticky. Pro mě je vždycky složitý jako terapeuticky vlastně nechat tomu druhému ten jeho problém. Protože je jeho. Tak on to vzal všechno na sebe, že jo? To bude asi ten příklad, který nevím, jestli úplně jako je možný všechno brát jako na sebe, jo? Když se bavíme o zodpovědnosti. Jestli fakt není lepší nechat, teda vzít si to, co je teda sakra moje. No, jo, a tam je pak ještě ta věc, že on... se možná nepovažoval za sebe, jak my chápeme sebe, ale považoval sebe jako celý lidstvo. Takže se zlobil sám na sebe, jako na celý lidstvo. Jo, jo, jo. To je možný. Z tohohle úhlu pohledu přece není možný mít námitku.
taky tam na tom kříži asi byl zřejmě on. Jako. Pravděpodobně. Ale já chci říct jinou věc, protože mě velmi zajímají, jako možná, že to je blbost, jo, ale mě třeba vyprávěla jedna paní, která ke mně přišla na terapii. A ona řekla, já vůbec nechci od vás žádnou terapii. Já jsem koukala na nějaké vaše přednášky, chci vám říct, že máte novou studentku. Říkám, dobrý, to je fajn, to mě vždycky potěší. Zážiš, ode mě nic nechcete. A ona říkala, ale já vám chci něco říct. Bylo jí tak asi 40. Říkala, když mě bylo 20, tak jsem zažila takovou věc. Pařili jsme týden. To je vždycky dobrý, jako vyčistit ten mozek, prostě, jo. Uvolnit ho jako pro ty nový věmy. A říkala, po této pařbě jsem s kámošem seděla někde venku v přírodě a něco se začalo dít s mojí myslí. Říkala, nejdřív jsem zvracela všecko, pak už i to, co jsem nesnědla, nevím, kde se to bralo. Říkám, no, kvůli tomu některý lidi dneska jezdí na tu ayahuasku. No, tak to já jsem, mě stačilo týden pařit prostě. A teď jsem viděla, jo, to jsou ty křivdy tady, to, jo, to jsou ty věci, prostě fakt. A táta prostě, jak byl hnusnej, jo, a jde to ven všechno. A pak říkala, zajímavý bylo, že pak se mi otevíralo takový zvláštní vidění světa. Například, tamhle jsou koně. A ona říká, ten kamarád prý to pak potvrdilo. Je, ty koně mají hlad. Ale to nevadí, už se jim veze žrádlo. Za 20 minut přijel chlap, dali jim tam seno, prostě, jo, říkala, takhle to zaklapávalo. Jo. To je taky cesta celkem rychlá i do Bohnic, jo, když to takhle někomu začne hodně zaklapávat. A začne to brát hodně vážně. Jo. A ona byla, myslím, že jí v jistém smyslu jako pomohlo to, že potom míň a míň začala vnímat ty věci tady, ale hodilo jí to někam nahoru. Říkala, najednou jsem byla v prostoru jakoby nebe. Nejvíc mě jako prakticky zaujalo vlastně to, že říkala, v tom nebi to bylo jako kdyby na tržišti a jako bzučilo to tam jako ve včelím úle, jo. Jako, nebo jako fakt na tom trhu. Nerozuměla ničemu, jo, jenom ten bzukot. Ale pak říkala, no já jsem si pak uvědomila, že mám tu otázku na toho Ježíše. Byl fakt Ježíš tady? Byl? Žil? Jako? A najednou bzukot zmizel, bylo to zaměření té pozornosti, všecko zmizelo a byla tam jenom nějaká paní, která řekla, ano, byl na zemi a fakt jako zachránil ty lidi, jako jo. A jak to udělal? A ona řekla, ta paní řekla, tou pozorností, kterou věnoval každému člověku. Tou nepodmíněnou, absolutní pozorností. A já jsem si říkal, a je to. A nový zákon může jít celý do hajzlu, prostě. Jo. To úplně stačí. To úplně stačí, protože pokud budete pozorovat u sebe svoji schopnost věnovat pozornost každému plnou a nezaujatou a nebude se vám tam objevovat, bože můj, no to je ale hrůza. Ne, ne, ne. Plnou pozornost. Otevřenou, čistou. A já jsem si pak uvědomil, možná skutečně, tato schopnost, která tady je, prostě přišel chlapík, takový trochu divnej, a normálně to udělal. Pak se stalo cokoliv. Ale někdo si říkal, no ono to bylo vlastně, teď si to vzpomínám, jak jsem s ním mluvil. No jo. Poněmaž se, pak už zase potkává s tím, že to tam není. Běžný je, že to tam není. No tak ano, to já si vlastně teď vybavuju. Jo, jo, jo. A tak to taky zkusím. Jo, neudělá třeba tolik kroků, ale prostě jako to semínko je zasezený. A paní říkala, no a pak jako jsem se zase vrátila, tam ty koně žrali tu slámu. A bylo to. A mě jako těší to, že vám někdo odvypráví toto, je to pro něj naprosto autonomní. A vy si můžete říct, tak jako co, no, sedí to nebo ne? Rezonuje to s něčím ve mně? Nebo si myslím, že to je úplná kravina? To je pro mě vlastně, jo, to daleko užitečnější, protože je to konkrétní. A vypráví mi to někdo, komu se to opravdu stalo, kdo to skutečně zažil. Jo. Skutečně to s ním ještě teď rezonuje, po 20 letech. Jo. Takže takhle to vnímám já. Možná, že to je daleko prozaičtější, daleko obyčejnější, ale pro mě je to daleko skutečnější. Protože tomu líp rozumím v tuhletu chvíli. Takže jako
jestli s tímhletím věnoval plnou pozornost kupcům a vyslyšel jejich touhu, aby byli vyhnáni. Což tak mohlo i být. Konec konců v Čechách máme tradici defenestrace poměrně jako zažitou a myslím si, že vždycky přinesla zajímavou změnu dějin. Tak pojďme otevřít teda diskuzi. Jak to poslat dál, tohle, co všechno se říká, tak si nemyslel lidem. Už to tam je. Já vím, ale já chci. Cože chcete? Chcete víc? Tak to udělejte. Já to zkoušel. Já si stejně myslím, že když už toto člověk začne brát vážně, tak stejně zjistí, že to, co jaksi vy realizujete, to, co ve vás je skutečný, je nejvíc, co může být. A stačí to. Protože už jenom, jako když vstoupíte prostě kamkoliv, tak už je to tam s váma. Ať už na to kdokoliv reaguje jakýmkoliv způsobem. Je to tam s váma prostě. Stačí to. To je ta pozornost. No přesně, to je ono. To je ono. Protože ono to je vlastně v něčem hrozně zajímavý. Já miluju ten koán, že jo. Zloděj se vloupá do bytu, krade tam, že jo, věci. A je tam pod mě, svítí si tou baterkou a když už jako má plný ten pytel těch věcí, co nakrad, tak se odejít a najednou se dosvítí světlo, že jo. A majitel by tu říká, člověče, koukám tady tak na tebe, mám dojem, že jsi to úplně nezvlád, jako jo. Ty věci, které si odnášíš, jsou hrozně velký a nemají velkou hodnotu. Pojď, já tady mám trezor, odevřem ho. Tohle se ti vejde do kapsy a je to daleko zajímavější, když už si dal tu námahu, ne? To je podle mě ta cesta. Ale samozřejmě je to koán, jo? Nutí člověka, aby si to převedl do vlastního jazyka. Jo? Až k vám přijde zloděj, tak třeba zjistíte, že na tom nejste takhle dobře. A to taky nevadí. Mně se totiž, víte co, mě na tomhle tom fascinuje a jako stojí za to jenom zkoumat, jenom to jako sledovat, jo. Když nám vykradli barák, tak jsem tamhle jako byl zrovna tady v řejnicích u těch policajtů, teď jsem jako říkal, tady nám, že jo, vykradli barák, tohleto. Píšete něco, tam nějaký protokoly, ten můj protokol byl asi na stranu a půl, ale těch stran tam bylo 8. To prej musíte taky podepsat, já říkám, co to je? To jsou práva těch zlodějů, kdyby jsme je chytli. Abyste věděli, jaký oni mají práva, abyste neporušil snad náhodou. Já jsem říkal, a není možný, že by sami se těch práv vzdali, když překročili tu hranici mýho pozemku? Policajt byl docela zajímavý, protože řekl, no pane, tohle je republika pro zmrdy, jo. No, byl takovej, byl jako otevřenější, právě asi zřejmě viděl, že mě to jako říct může, tak jsem byl za to docela rád. A ty si vemte, jo, pak řešíte jiný problém. Například řeším problém s nějakým stavebním povolením. A teď prostě máte jiný úřad, píšete si s nima na určitý úrovni, chcete, aby slyšeli i vaše argumenty a oni vám řeknou, pane, tím, že jste překročili tady ten zákon, tak sám jste se vzdal ochrany zákona. Vám řekne úředník z krajského nějakého prostě, nevím, co to je, úřad nějaký. No. Takže jako já, když jsem okradený, musím podepsat, že vím o právech zlodějů, abych je náhodou neporušil, ale když já sám prostě poruším zákon a jednám s krajským úřadem, tak krajský úřad mi řekne, pane, sám jste se vzdal těch práv. Překročil jste zákon. Tam bych řekl, že jako, to je koán. Jako já, moje odpověď je jednoduchá. Prostě to neberu vážně, protože jako když zjistím, že někdo neví, co dělá, tak nevím, proč bych ho měl brát vážně. V tomto smyslu.
Poněvadž to nedrží pohromadě. To nedrží pohromadě. Jak by řekli malé děti, autistické, to nesedí. Jo, to nesouhlasí. To nesouhlasí. Tady v logice je nějaký problém. Můžu mít dotaz? Takový dilema moje. Jo? Na jednu stranu se říká, že ten systém už je tak šílený, že se vlastně opravit jako nedá. Ale na druhou stranu cítím to, že ve chvíli, kdy jdeš jako otevřená bytost do různých těch úředních míst, nebo dokonce v těch korporacích a tak dál, a člověk se tam fakt chová jako člověk, tak ta místá změna pak najednou je. Takže vlastně teď řeším, jako, co se vlastně stane, když tam člověk přijde jako lidská bytost. Já si právě myslím, že tohle je to jediné, co je možné. Jo, protože hledat tu logiku v tomhle tom, to je jako nesmysl. Nevím, já teď možná řeknu úplnou blbost, jo. Ale mně se prostě zdálo, že výrok nejvyššího soudu o tom, že celý lockdown byl protiprávní, je nesmírně zajímavý. Ale jsem přesvědčený o tom, že kdyby tam neseděl ten pán, který tam sedí, který zažil komunismus a zažil prostě nějaký věznění a pozná okamžitě tu manipulaci a není ochotný přistoupit na tenhle ten typ diktátu, takže by výrok nejvyššího soudu byl klidně úplně jiný. Prostě to je pro mě zodpovědnost chlapa, který řekne, moment, jako, co se to tady děje? Jako, možná už jsem starý, možná pamatuju hodně věcí, ne všechny jako, jsou kdo ví jaký, ale pod tohle já se prostě nepodepíšu. Jo? A přesně je to otázka toho, jakoby, kde se vlastně střetává ta institucionální, že jo, jakoby zodpovědnost, která naopak, když ji zkoumáme, se jeví jako jasná nezodpovědnost. Protože jako ano, já sice můžu jako chtít všechno, ale proč bych měl něco poskytovat? To jako ne, protože já jsem velký anonymus, jo, prostě, takže jako odevzdávejte, jako sypte prostě, jo, jako dávejte všecko, zodpovědnost jako a tak dále. Ale když se najednou objeví, tam si myslím, že to je markantní prostě, jo, v celém tom marazmu najednou nějaký jeden mohikán řekne ne. Já si svůj zdravý rozum od vás vzít nenechám. Jo, jako, a tam je to jakoby zřetelný, jo, takže jako v tom, co říkáš ty, já si myslím, že to je vlastně jediná možnost, jako nás, teda čičmundů, řekněme, že když už jako někam jdu, tak tam jdu za sebe, že jo, jdu tam vlastně jako za toho, za tu lidskou bytost a nechám na tom druhým. Tím já si myslím, že mu pomáhám. Aby on taky mohl se zachovat jako člověk. No a když to neudělá, no, tak to už potom je celkem jedno, že? To nemá cenu. A mně se líbí, ale to, jak jsi říkal, já vám to rád dám ty peníze. Tak, vemte si je. Mám i víc. Chcete víc? Já vím, že máte málo. Jako. A konec konců ty informace, co jste mi poskytla, to je fantastický. Ta byla úplně v šoku. Ona čekala, že budu na něco křičet nebo tak. Ne, ta byla... Vím, že ještě jsem zažil, to byla taky věc. Když jsme dělali odhad jako na barák, tak prostě my bydlíme v Solopiskách a v Černošice jsou 3 kilometry. Jo? Pozemky v Solopiskách jsou asi tak 2x až 3x levnější než v Černošicích. Jo? Ale když dělali ten odhad, ze kterého jsem měl platit daň, tak mě vzali jako, že jsem součást Černošic. Jo? Tak, paní mi, zase jsme spolu telefonovali, já si rád s těma lidma promluvím. Jo? Mě to vždycky zajímá, jak oni to mají. Ona říkala, no to víte, tady jsme si udělali takovou kružnici, vy jste v té kružnici. A já jsem jí říkal, končili jsme ten hovor tím, že jsem jí říkal, a prosím vás, dobře, já vám to rád zaplatím, jo. Ale slíbíte mi, že až budu prodávat svůj pozemek, že vy mi zaručíte, že bych ho mohl prodat jako za tuhle tu cenu? Že bych byl furt v té kružnici. Tak, byl bych furt v té kružnici. A ona, to je dobrý vtip. A to je vlastně ono, jo? Jsme zpátky u toho miliardáře, že jo? Kope za tu tiskárnu. Za tu tiskárnu, co zní takhle ty... Pardon? Ale tak jste mi řekl, to nesedí. No to nesedí, no. Ne, tam je nějaký problém. Co jsem se jenom chtěla zeptat, jak byste nejlíp jakoby vysvětlil svoji jako doktorce, která je vedena pod kardiochirurgii,
že máte jako za zodpovědnost za své zdraví vy sám a pořád po vás nechtěla jako, že musíte, ale vy vlastně jako nemusíte, že jo. Jak je to třeba tak jako trefně vysvětlit, aby to konečně došlo, i když ona není tak úplně duchovní, nebo nemá to vědomí nějaký výška, aby to jako docvatlo. Já myslím, že tahle vaše otázka je skvělá a jsem rád, že padla. Protože ona přesně ukazuje na všechno to, o čem jsem mluvil a na to, jak je obtížný to realizovat. Protože vůbec nejde o tu doktorku. Ani v nejmenším. Samozřejmě. Ta doktorka v téhle hře je vedlejší role. Jo. Já mám rád jeden příklad, který uváděl, myslím, Verich vyprávěl o tom, že on měl hodně rád Trnku, byli veliký kamarádi. A říkal, Trnka, když přišel na nějakou akci, jako řekněme, byla připravený projekt, byl perfektně připravený, připravoval se na to fakt dlouho. Přišel, rozbalil les, vesnice, starosta, čert, svítání, západ, jezero, rybník. A on říkal, vždycky už jsem se těšil, co k tomu řekne producent, to je ten, který dává peníze. Investor. Jestli máte zkušenosti s investory, možná víte, že protože dávají ty peníze, tak se jim zdá, že je důležitý, aby k tomu něco řekli a není moc podstatný, jestli tomu rozumí. Skoro bych řekl, že čím méně tomu rozumí, tím víc potřebují do toho mluvit. Protože dávají ty peníze. Vybrali si sice Trnku, ale takhle jednoduchý to nebude. Takže Trnka to rozbalil, jo. A teď, investor. To svítání není moc bledý? Trnka řekne, ne. Hovor pokračuje a investor řekne, já tak o tom přemýšlím. Ten čert má takovou branici a ten starosta má takovou čepici. Co kdyby ten starosta měl tu branici a ten čert by měl tu čepici? A Trnka řekne, aha, zbalí to a jde domů. Aha, myslím si, že to je podstatný, jo? Jako na jaký úrovni člověk může říct, aha, jo, takhle. Takže tady ta paní doktorka, to nebude ona. Jo, jenže narážíme na jiný problém, že jo? Narážíme na to, že ona je odbornice přes moje srdce. To už je horší. No právě, jo, to znamená, a já jsem moc rád, že jste tenhle dotaz vznesla, jo, protože on přesně skvělým způsobem vlastně zrcadlí, kde je ta zodpovědnost, kde je, jo, Kafka má geniální povídku, myslím, že se jmenuje Před zákonem, o chlapíkovi, v určitou část svého života se rozhodl, že předstoupí před zákon, už dozrál, může předstoupit před zákon, jde k budově zákona, tam jsou dveře, jedny ho přitahujou a říká, to jsou ty moje dveře, tudy já předstoupím před zákon. Do cesty se mu postaví dveřník a řekne, ne. Říká, sakra, nebudu se tady prát s dveřníkem. Posadím se a počkám, až ztratí bdělost. Sedí, čeká, má dojem, že dveřník poklimbává, teď by mohl proklouznout. Dveřník ho chytne za kabát a řekne, řekl jsem ti, že ne. A tak ten muž tam prožije celý život. A když už je hodně starý, tak starý, že už se nemůže ani zvednout a v podstatě umírá, tak se ten dveřník zvedne a řekne mu, a jsou to poslední slova, která na tomto světě slyší. Měl bys přece jen vědět, že právě tyto dveře od věčnosti k věčnosti jsou tu jenom pro tebe. To se hezky umírá. Kafka. Jeden z nejlepších neurotiků. Ano. Mě napadla jedna věc s tom konečným začátkem, jak tam bylo to jabko, nebo co to bylo za ovoce s tím Adamem. Jak teda dostal tu možnost jako úplně všechno, akorát tohle to ne. A jestli právě to jabko, nebo ten keš, nebo jak jste to nazval, jestli to právě není ta polarita. Jakože
to všechno, to vlastně je takový to úplně všechno, ale když se tam objeví ten jeden bod jako k tomu zákazu, tak to je vlastně už ta polarita. A s tím mě právě napadla ještě jedna věc. Jak vlastně tohle to je ten náš jako hmotný svět. A mluví se o tom, že v tom duchovním světě, že tam vůbec žádná polarita není. Ale přitom vlastně i ty jako duchovní bytosti jako mluví o tom, jako o dobru a o zlu, i když jakoby neexistuje, ale stejně o něm mluví, takže jakoby tam existoval. Prostě mě... To ví pán Bůh, jako jo. Na to já nejsem úplně dobrý, jako já vám k tomu můžu říct jenom, co si o tom myslím. Nevím, jak to je. Ale nějak se mi to jeví. A jeví se mi to tak, že jako dobro a zlo, pokud ho skutečně uchopíte, protože tam se o tom mluví se za A smrt a život a za B dobrého a zlého. Že jo? Je to jako strom života a strom rozpoznání dobrého a zlého. Už tam je to trochu složitý. Není to tak jednoduchý, že by to bylo jenom poznáš, co je dobré a co je zlé. Jo, poznáš také život a smrt, neboť tam je to jasně řečeno. Když okusíš, přijde smrtelnost. Jo, to tam je taky vlastně tímhletím způsobem. Jako, ta otázka tam není tak jednoduše, jakoby, oni to taky... Mně právě přijde už jenom to, že se o tom začne přemýšlet. Už jenom ta myšlenka, že je polaritní. Jako v každém případě, že kdyby ta polarita nebyla, myslím si, ani v tom duchovním světě, takže by prostě ani ta otázka nemohla nastat. Já bych řekl, že když bych to zjednodušil, jo, tady tu odpověď na tu vaši otázku, tak bych musel říct, že mimochodem, on myslím, že to říká někde i Jung, že snad jako právě, nevím, který to byl den, možná fakt druhej, jak ten Bůh tvoří ten svět, že právě tam vznikla ta polarita, neboť to byl ten druhej den. A zatímco u všech těch ostatních dnů Bůh nakonec toho dne řekne, bylo to dobré, v tomto případě to údajně je vynecháno. Jakoby ani Bůh si netroufl říct, že to je dobré. V tomto smyslu, ta polarita. Ale je to... Myslím si, že to je nesmírně zajímavý zdání, který ohromným způsobem akceleruje duchovní vývoj lidské bytosti. Protože teprve v momentě, kdy dojdete k jednotě, to znamená k překonání duality, a skutečně každá vaše buňka už chápe, že žádná dualita neexistuje a nikdy neexistovala, je to nesmírně zajímavá projekce, skrze kterou ten duch sám se sebou vlastně vede tu komunikaci, tak potom toto je překonáno. A stejně tak je překonán koncept dobra a zla, samozřejmě. Jakýkoliv duality. Jo. Každý, s kým jsem kdy mluvil, kdo navštívil prázdnotu, která je teda hodně daleko od našeho světa, tak říká, nejzvláštnější na tomto světě je to, že každý pól okamžitě nachází svůj protipól a s ním se sjednocuje. Jung tomuhle říkal bytostné já. Bytostné já, to v člověku, které je mimo dualitu, je to jádro té bytosti a toto jádro si hraje tu hru. Ale právě tohle to je přesně to jádro. Tady můžeš všechno a tohle to nemůžeš. A to je, to mi přijde jako to vyrovnání, jako ta jednota právě v tom, že se něco nesmí. Všechno se může a něco se nesmí. To je přesný, ale zkuste si... Kdyby to tam nebylo, tak vlastně to můžeš všechno neexistuje. Ale zkuste si to představit ještě o kousek dál. Já si představuju, že na počátku téhletý hry byl dialog a ten dialog vypadal asi takto. Je tu jednota. Jednota je fajn. Co kdybychom si zahráli hru, že něco nejde? Víme, že taková věc neexistuje. Ale co kdybychom to zkusili? To je ten počátek té hry, to je ten počátek toho procesu, toho uvědomování. Jo, toho, to je jedno, už z které strany to potom vezmete. Ale tam někde ještě cítíte tu jednotu, tu svobodu. Není tam právě ještě rozděleno člověk a Bůh. Řekněte dneska někomu, že on je ten Bůh, který sám se sebou hraje tuto hru. No, jak říkám, v blázinci je jich dost, který to vzali jedna ku jedný. Neboť vynechali tu mysl. Jo? Vynechali tu kreativitu. Vynechali to, že toto je ta hra, která pozdvihuje vibrační úroveň bytosti. Jo? A jasně, že někde, třetí, čtvrtá kapitola už je, tady je Bůh a tady je člověk.
A pak už to vypadá, že to je ten začátek. To není žádný začátek. To už je pokročilá fáze hry, ve které dualita se zdá být jako jasná věc. Ale není tomu tak. Dualita je zdání. No? A uvidíte, co to s váma dělá. Jo? Já miluju, když chcete vědět, jak jste na tom, zkuste se konfrontovat s tímhle faktem. No právě, jo, ale zároveň je to jako, není to pro nás samozřejmost. Jo, není to, já jsem teďka vlastně, my s Milanem, nevím, kdy ta kniha vyjde, už se na ní pracuje, kde jsem se pokusil vlastně zachytit právě ten proces od toho tady jednotlivce, jo, který žije v nějakém rozlišeném světě, kde se mu zdá, já jsem tady jasně nějak jmenuju, tady mám příběh, mám tohle drama, mám tuhle tragédii, tuhle tu bolest, jo, a tak dále. To lidský s tím, že zemře a postupuje někam. Až teda dejme tomu k té jednotě právě, k té prázdnotě. A samozřejmě, že je nesmírně komplikovaný tohle vyjádřit, protože lidská mysl na to není stavěná. Svým způsobem byste potřeboval, aby ten čtenář jako teda tu mysl nechal někde bejt. Ale to tak není, že jo. Nechal jsem to přečíst třem lidem a říkal, ty vole, jako, co tam píšeš, vole. Já si mě to podráždilo úplně, jako jo. Co si to troufáš, jako. Psát o tom, jak někdo se baví se stvořitelem, jako. Proč by se stvořitel měl s někým bavit, jako jo. Vy tady tvoří, tady má Hergo, ten má starostí, jako jo. By vítr foukal a voda tekla. Rozumíte? Ale to jsem rád, že zase jsem vděčný za tyhle otázky, protože přesně ukazují na to, jakoby jak to je s tou zodpovědností, že převzít ve výsledku zodpovědnost za to, že můžu komunikovat se stvořitelem a že mezi ním a mnou vlastně není vůbec žádný rozdíl. Mně to totiž připadá, že i jak tady padla ta vina, a ta zodpovědnost. Takže to je vlastně úplně to každodenní, jako rozhodování o čemkoliv. Že vlastně to, že se rozhodnu, že vlastně i ta vina jakoby existuje a spíš mi připadá, že byla jakoby zneužita. Jako ten výraz, že byl zneužitej, ale já prostě jsem vinej jakoby za každý svůj krok, to, že se dám doprava doleva, to je vlastně moje vina, protože tím, že jsem tam šel, tak už jsem to způsobil. Já to vnímám takhle. Akorát, že ta vina, že to může být prostě jenom to zneužít někým. Jo, já vám to neberu. Já mám fakt radši ten termín zodpovědnost, protože je to moje zodpovědnost, jestli se vydám touto nebo tamtou cestou. Jasně, ale jasně, pokud tam jako zapomenu na to vina, jako vina, že to prostě ten farář řekl seš vinej, nebo jako soudce řekl seš vinej, tak to je samo, že takhle to všichni cítíme, že, jako, že to je něco takového toho těžkého zlýho. Ale v podstatě je to vždycky jako takový to, i ta zodpovědnost, to je to moje rozhodnutí. Myslím, že by nebylo lepší říct jako svobodná vůle, nebo vůle vlastně jakoby v mém dalším kroku, že ta vina je hodně spojená s tím negativním náležitým. No, protože se na to takhle dívám, je to, má to tu náležitým. Já myslím, že se to že ta vůle vlastně, jakoby pro mě, symbolizuje to, že někam směřuje. Prostě, že každý můj krok je vědomý, ať už tam je, ať už to prožívám jako vina nebo nevina. Já si myslím, že to je rozmatení pojmu. Já vám do toho nechci nějak vstupovat, jo. Možná už jsme skončili a začne volná zábava. Ale já si vždycky představuju tady k tomu, o čem mluvíte, že tam je ten zákaz vjezdu. Je tam napsáno nevstupovat. Jo, to mě na tom připadá, to mě připadá jako zajímavější. Nevstupovat, jo. Většina lidí tam fakt nevstoupí, protože to je napsaný. Nevstupovat. Těch pár nějakých divných, tam jako jde a kdo ví, co tam je, že jo. A pak je tam, a tady to končí. Dál už nic není. A zase jsme u toho. Rozumíte, já to, co chci říct, to nejjednodušší, co chci říct, nikdo nemůže vědět o tomto vesmíru a o vaší situaci v tomto vesmíru víc než vy. Pokud tam někdo dává tu ceduli, jistě to dělá z dobrých důvodů. Například protože si fakt myslí, že byste tam jako neměl vstupovat. Jo. Třeba je tam díra nějaká, propast, nebo co já vím. Prostě, jo. Ale jestli tam vstoupíte nebo ne, to je vaše věc. Primárně vaše věc.
Jo, protože jestli mi někdo řekne zákaz vstupu a já tam nejdu, tak jsem, ne, tak jsem jak ten před tím zákonem. Jo. Veřník řekne, ne, ty tam nemůžeš, já tam teda nejdu. No. A pak on se mi vysměje na konci, protože mi řekne, hele, bylo to tady jenom pro tebe. Ty jsi prostě nepřekročil, jo, ty, jako, ty jsi se zastavil před touhle sugestí, jo, protože to je taky, vlastně, mě vždycky přijde, že jo, když se na to chcete podívat fakt prakticky, proč by člověk měl vnímat nebo měl brát vážně jakoukoliv sugestii, jo? I to, co, o čem se tady bavíme, nemusíte vůbec brát vážně. Jo? To je o vaš život a o vaše kroky, jo? O vaše pocity. To není podstatný. Já se tady snažím jenom předat nějakou zkušenost. Jo? A možná, že je taky nepředatelná. To je otázka. Ale jakoby tenhle ten typ, právě když se teda bavíme o té zodpovědnosti, tak si myslím, že ten proces přebírání zodpovědnosti je, nevím, jestli je limitovaný, ale možná opravdu může vést až k tomu momentu, kdy mohu vstoupit do jednoty a kdo ví, co potom následuje. A mohu pokračovat a zase budu mít zkušenost. A znovu. Jo, jako v tom bych řekl, že ta hra je nesmírně zajímavá. Že já bych ze všeho nejméně bych byl rád, kdybychom toto brali jako teoretický řeči. Jo, to by vlastně nikomu nepřineslo nic zajímavého. To bychom mohli tady tlachat o čemkoliv. Jo. Já se vždycky pokouším soustředit a zdůrazňovat tu praktickou část té věci. Jo, že prakticky, přesně jak jste řekl. Jo. Půjdu tam, nepůjdu tam, svítí červená, je tam cedule. Řekli mi jako, nech nás bejt. Jo, jak říká ta maminka, miluju, jako vidíte to vždycky na těch malých dětech. Mamince se rozbije pračka ve 3 hodiny ráno, že jo, všude teče voda, ona je jako hodně rozuřená. Vytírá to tam. Její 3letý chlapeček, který o tomhle ještě nic netuší a přitom to ví mnohem líp než my, vstoupí. A ona řekne, no ty jsi tady ještě chyběl. A on, protože mu nemusíte vysvětlovat, co je zodpovědnost, tak řekne, proto jsem přišel. Jo, rozumíte, potíž je, a já doufám, že je to aspoň trochu srozumitelný, že ten svět, tak jak je nastavený, nejenom dneska, možná takhle byl nastavený už velmi, velmi dlouho, slouží jako trenažér mý vnitřní jistoty, tedy mý zodpovědnosti. A vždycky se mě nakonec zeptá, tak co myslíš, co by bývalo bylo lepší? Vezme tě zpátky o 30 let a řekne, no to je ta křižovatka. Kam by si se vydal dneska? Jo? V tom si myslím. A proto jsem přesvědčený o tom, že jakoby to přesně, co otvíráte vy za téma, vede ke sjednocení, k tomu sjednocení toho vnitřního, toho vnějšího, toho pravýho, toho levýho, toho nahoře, toho dole, ke sjednocení v tom bytostném aspektu. Tam je to opravdu sjednoceno. A Jung někde říká, dál se o tom nemá cenu bavit, protože to už je velmi osobní nebo individuální věc, jak to kdo prožívá, jakým způsobem to vlastně realizuje. On teďka vlastně posledních roka půl bylo o tomhletom tématu, že? Pardon? Že posledních rok a půl bylo o tomhletom tématu. Denodenně. No. My jsme hráli divadlo rok a půl. Myslíte, že někdo přišel? My jsme tam byli. A jestli tak netleskal? Ne vůbec, jako, jo, jako, nebo takhle. Občas se takový závan tam jako proběh, ale... My jsme... Pizza proběhla. Jednou i pizza. I s pizzařem. Starý pizzař. Můžu se taky zeptat? Taky strajce. Jak byste zareagoval? My jsme třeba řešili, že dcera dostala 5 z domácího úkolu, který poctivě udělala a odevzdala. Učitel nám řekl, dostali totiž na začátku lístek, že musíme koupit domů dětem počítač. Já jsme koupili teda počítač. Dcera odevzdala úkol, ve škole to nešlo otevřít. Volala jsem do té školy, šla jsem tam osobně a učitel mi říká, no ale vy máte novější počítač než my, takže to musíte upgradeovat, nám to tady nejde, takže vás za 5, já to neodevřu. Tak jsem říkala, podívejte se, ale dcera na tom fakt pracovala, my opravdu nevíme, co s tím, tak co s tím.
prostě má za pět, já to neotevřu, to si musíte sehnat počítač, jako máme my ve škole. Druhý den mi volal ředitel a říká, paní Planetová, my dáme Báře jedničku, ona dobře plave, závodí za jedničku dáme, už to nemusí dělat, to tak bejt, já si to s tím učitelem vyříkám, ale my jsme vůbec vlastně nevyřešili ten problém, protože další úkol budeme řešit to samé. Že jo? Já jsem... Já jsem okamžitě jsem uviděl trnku. První den, aha. Druhý den, aha. Protože, jako víte co, pojďme si to říct jednoduše. Každý to má jinak samozřejmě. Jo? Vy se ptáte, co bych na to řekl já. Já bych zareagoval tím, že bych si řekl, mluvím s člověkem, který neví, co dělá. To by byla moje vnitřní, jaksi, tohle by to ve mně aktivovalo a pak bych si řekl, člověk, který neví, co dělá, není člověk, kterýho bych měl brát vážně. Takže bych ho nebral vážně. No a když tam chcete to dítě udržet, aby nemělo problém. Tak už máte problém, protože něco chcete. Jakmile něco chcete, už vás mají. Něco chci, už mě mají. Něco nechci, už mě mají. Něco se mi líbí, už mě mají. Něco se mi nelíbí, už jsem jejich prostě. Zůstat v nějakém typu neutrality. Já si mám praktickou zkušenost. Jo. Když moje dcera zašla chodit na gymnázium, tak přišla za mnou, myslím, že tam chodila tak asi do prváku nebo do druháku a řekla, moje paní třídní ti vzkazuje, že máš za ní přijít do školy, protože s tebou chce mluvit. A já jsem jí řekl, jestliže chci já s někým mluvit, pak já jdu za ním. Jestliže někdo chce mluvit se mnou, nezbyde mu, než přijít za mnou. Nabízím tento termín a tento termín, může přijít. Ona řekla, to si jí asi líbit nebude. A já jsem řekl, prosím tě, vyřiď to přesně tak, jak jsem ti to teď řekl, a velmi mě zajímá její reakce. Pak jsem na to zapomněl samozřejmě, asi po půl roce jsem si na to vzpomněl a říkám, prosím tě, co ta třídní? Jako? A ona řekla, myslím, že už s tebou nechce mluvit. Myslím, že už s tebou mluvit nechce. A bylo to. Ale to je to ono. Jako, teď rozumíte, protože to je přesně to, co říká i Krišnamurtý. Vy třeba nechcete, aby vaše dcera měla problémy. Vy třeba nechcete, aby se po ní někdo vozil, prostě nějaký pitomec, že jo. Ale už v tu chvíli vlastně za AI berete její zkušenosti, berete ji jako to, proč ona teda tam je, nebo proč tam není, a vlastně svým způsobem vstupujete mezi ní a ten prostor, takže potom je tady agresor, nebo kdo je, a to je jedno, někdo, kdo neví, co dělá, to je jedno, jestli to agresor, nebo prostě pitomec, neví, co dělá, a on vás používá jako rukojmí mezi váma a vaší dcerou. A vy nakonec budete naštvaná, že taky vlastně máte problém a možná řeknete dceři, ty, hele, a ty bys nemohla trošku jako jinak tam se s nima bavit. Možná třeba jako teda udělat to, co chtějí. Je to takovej velký problém. A dcera, když je dostatečně autistická, tak řekne, pro mě to je nemožný. Protože to nesedí. Jo? A najednou teda, co člověk má jako rukojmí jako s tím dělat. No, no ale my... Právě. Jako já jsem rád, že se k tomu dostáváme. Jo? Jak, jestli je tady technický talent, prosím vás, jako zkuste vymyslet turbínu, kterou pohání lidská blbost. A budeme mít nevyčerpatelný zdroj energie. To se bude točit prostě, jo, a máme proto tu mobile, jo. Protože jinými slovy, když půjdeme dál k tomu, k té zodpovědnosti, tak samozřejmě musíte přijmout zodpovědnost i za to, jak vy prožíváte lidskou blbost. Znám hodně lidí, kteří vyhlásili válku. Válku, kterou není možný vyhrát. To není možný, protože lidská blbost se generuje sama ze sebe z energie, který se říká entropie. To je druhá polovina vesmíru. Když jsem se ptal přes mýho kamaráda, co si o tom myslí stvořitel, tak říkal, entropie, skvělá energie.
mám jí fakt rád. On přímo řekl, slunce rozsvítí, slunce zhasne. Díky entropii. Pak říkal, víc ti toho neřeknu. Víš, co byste s tím udělali? Jo, jakoby jinými slovy, já vím, že člověk se, proč by se člověk měl srovnávat s nějakým stvořitelem, ale prostě je to výborný lakmus, jak prožíváte existenci lidské blbosti. A je to velmi nepříjemný, ale můžu vám říct, že reakce na lidskou blbost znamená, že ji v sobě nemám zpracovanou. A musím se zeptat, jsem schopen vůči lidské blbosti přistoupit kreativně? Ne reaktivně, ale kreativně. To už je jako složitější. A tam bych řekl, že je přesně ta hřivna. Když se moje děti začnou spolu hádat, tak jim říkám, na to, abyste se hádali, nepotřebujete inteligenci. Inteligenci potřebujete na to, abyste se domluvili. A možná je, že je pak člověk překvapený, protože i ten učitel je člověk. Když mi moje třídní profesorka řekla na gymplu, já jsem nějakou košili po dědovi, miloval jsem jí, jo, jako skvělá, prostě hodně stará, taková jako jetá. Třídní profesorka si na mě počkala a řekla, tuhle košili už nikdy nenos do školy. Já jsem měl ještě jiný košile. Ty bych bejval do školy nikdy nenosil, jo. Pak jí hodně, jako, ty jsem spíš měl tak jako na volnou, volnější zábavu, jo. Ale říkal jsem si, tak když nemůžu tuhle, tak... Tak si vemu tamtu. A přišla a řekla, prosím tě, vezmi si tu, co jsi měl včera. A bylo to. Co si ona myslela, to je mi úplně jedno. To je její problém. Rozumíte, to si musí zpracovat ona. Možná by pak musela říct panu řediteli, víte, já nevím, no já jsem mu to řekla. Ať tu košili nenosí. Takže se nakonec budeme bavit o košili, že jo. Problém se smrskne na to, kdo má jakou košili. Pokud zapomeneme na zodpovědnost, že jo. Ale to je dobrý, to je skvělý příklad. Je rozhodně jeden z mnoha. Jo, to je, v podstatě by bohužel člověk musel říct, že to je spíš standard tady, tato situace. A proč bych se měl chovat standardně, jako standardně ve standardní situaci? Zkusím to udělat nestandardně. Jak by to asi by mě zajímalo. Já bych třeba, vím, že se vám to taky nebude líbit, já bych řekl, víte co, vy máte ty počítače nějaký starý, vemte si tady ten, dejte nám ten starý. To bude perfektní. A uvidíte, jak to bude, jak si budeme rozumět. Kdybyste chtěli lepší, já založím takový hnutí. Rodiče, podpoří školu, koupíme vám lepší počítače. Protože zdá se, že v tom je ten problém. Já si do dneška pamatuju, když Špaček, že jo, mluvčí, tenkrát ještě Havla, řekl, představte si to, v Čechách není nic, co by podporovalo vysloužilýho prezidenta. Americký prezident, tam je nadace, a když on už není prezident, tak mu chodí jako peníze z týhletý nadace. Náš pan prezident, kdyby šel zítra do důchodu, tak nemá nic. A já jsem hnedka říkal klukům divadle, kluci, musíme založit podporu, jako nadaci na podporu prostě našich prezidentů, protože přece, já jsem pocítil takovej hluboký stud, představte, rozumíte? Náš prezident odejde s holou prdelí, slouží celému národu a nemá nic. Jak tohle můžeme dopustit? Pojďme to založit. Tak ještě někdo má k tomu něco? Ano. Já právě přijde, že jako by odpovědnost se nám snaží ukrást v poslední době jako pořád nějaký nařízení, který se zavádí, ruší, mění a já mám jako problém se s tím smířit, že se mě někdo jako snaží takhle o tu odpovědnost obrat. Tak jak třeba jako na to, aby mi to prostě přestalo vadit, že pořád se mě takhle někdo snaží něco nakazovat. Berte to prostě tak, že takhle to je, bylo to takhle vždycky a s největší pravděpodobností to tak bude ještě velmi dlouho. Takhle to prostě je, to je jako s tou blbostí. Jo? Znovu to říkám, jestliže mi vadí lidská blbost, znamená to, že se jí účastním. Reaguju na ní. Jestliže mi vadí, že mi někdo něco nařizuje,
znamená to, že s ním jsem, jenom k tomu říkám mystická participace. Jsem s ním, jak si jsem jeho spolupachatelem. Ve chvíli, kdy si řeknu, jo, děťo, jistě. Velice zajímavé. Velice zajímavá blbost. Velice zajímavý nesmysl. Jo, jako, ale to je cvičení, to proto tady jsme. Proto si to cvičíme. A dokud to budeme potřebovat, tak to tady bude. Až nás to přestane zajímat, tak to zmizí samo. Normálně nebude žádný důvod, aby to tady bylo. Protože nikdo na to nebude právě reagovat. Jo, náš postoj k tomu bude kreativní. Proto to zmizí vlastně. Ano? Já mám na tohle tak téma jako hezký příklad. Mám kamarádku, která prodává v Praze butiku takový ty drahý svetry a drahý věci. A ona moc hezky kletla, tak do toho krámu dodávala upletený svetry. A v jednu chvíli ta majitelka to jednou začala zakazovat. A přitom to bylo absolutně nelogický, jo, protože ona to tam upletla za pár korun, prodala se to tam za velký 10 000. A měla jsou takový jako vlastně nešťastná. A pod vlivem vašich přednášek. Ježišmarja. Už je to tady. Potom začala přemýšlet, jestli náhodou něco v ní nevzbuzuje to, že ta majitelka se tím takhle chová. A ukázalo se, že když se narodila, tak ona měla velmi uměleckýho tatínka a on maminku opustil ještě než se narodila. A ten tatínek byl umělecký, velmi kreativní. A ta maminka měla strach, aby ta dcera nebyla po něm, takže jí zakázovala veškerou kreativitu. Jo, a my jsme říkali básničky, my jsme malovali má. Prostě ne. A aby náhodou nebyla potom tátky. A ona říkala, když si vlastně tohle uvědomila, jo, že to má v sobě potlačený a že vlastně ta šéfová jí zase zakazuje být kreativní. Tak ta šéfová nejdůj řekla, ale tady máš vlny. Aniž by s ní komunikoval, aniž by tam prostě něco proběhlo, ale jenom si vlastně vyčistila tady to. To je úplně skvělý příklad, protože já si myslím, že právě to je trošku i odpověď na tu vaši otázku, jo? Že vlastně ve chvíli, kdy to nebudí tu pozornost a mám to zpracovaný, mám to integrovaný, tak není vůbec potřeba, aby se to do mýho života, aby to do něj vstoupilo. Proč? Protože to je integrovaný prostě, už to v něm jakoby není. Neznamená to, že to někde není, ale já prostě na to nereaguju, protože mě to nezajímá. Já jsem nedávno právě říkal, paní si stěžovala, že bydlí s tchýní v baráku a že jí dělá ze života peklo. Já jsem si přesně představil, protože znám ty případy, jo. Jako tahle paní to prostě musí takhle žít, protože jiná paní by její nastávající bych řekl, hele, skvělý bydlení máme, maminka bydlí nahoře, my bydlíme dole, vchody jsou oddělený, prostě vůbec se neboj, jenom maminka by ráda tě poznala. Tak zve nás v neděli teďka na oběd. Oběd by proběh a ta paní by řekla, hele, nevím, koho si do toho domu přivedeš, ale já to nebudu. Stačilo jí to. Už jí to nezajímá totiž, jo. Zatímco tady toto žít musí, protože to nerozpoznala, protože tu zkušenost nemá. A taky tímto způsobem vlastně musí integrovat, jo. Na tom taky není nic špatného, no. A právě to, co vy říkáte, mně přijde, já jsem to zažil v tolika různých případech. Jakmile člověk v tomto smyslu to integruje, tak to prostě zmizí a je to. A ten stejný člověk, který ještě včera vám řekl, že v žádném případě to není možný, ten dveřník, tak vám ty dveře otevře a řekne, hele, výborně, je otevřeno. Já mám na to takový, protože mě zajímají vždycky ty hluboký úrovně, tak mám takový jako poznatek, ke kterému jsem dospěl, že máme ty, řekněme, ty hřivny, ty potenciály, ty dary, se kterými jsme se vlastně narodili. A představme si, že některé dary jsou docela běžný. Naučit se třeba číst, jo, nebo já nevím, poznat lidi různý a jezdit autem. Jo. To jsou taky dobrý potenciály, ale prostě neříkám, že jsou kdo ví jak rozhodující. Ale pak jsou daleko hlubší potenciály. Podstatnější a bytostnější. A já tvrdím, že čím jdu hlouběji k těm svým potenciálům, tím mocnější drak je střeží. Tím je ten dveřník drsnější a nekompromisnější. A já k němu potřebuju dorůst, dozrát, spojit se s ním, jo, dojít týhletý energie, aby se ty dveře otevřely. A skoro si myslím, že nás to chrání.
že to je vlastně ve skutečnosti ochrana. Člověk si myslí, sakra, jak to, že to nejde prostě. Sázím 35 let sportku a nic. A pak najednou prostě se na to vyprne, nějak ho to přestane zajímat a loup prostě, jo. Cesta se mu otevře. Já jsem teďka četl takový příběh chlapíka. Tam bych řekl, že zkusme si to jenom představit, jo. Ten příběh je o muži, který se narodil proto, aby střežil hranice. To je jeho prostě, řekněme, úkol nebo tento hlavní téma. On říká, já nevím, jak bych se charakterizoval. No, řeknu vám takovýhle příběh. Děti si malí hrajou na písku, tam sedějí maminky, všecko v pohodě, najednou přiběhne pes a běží na ty děti. Maminky stuhnou, děti jako co se děje, a dvouletý chlapeček takhle po čtyřech prostě proti psovi. Pes vrčí, chlapeček vrčí. Chlapeček začne štěkat na toho psa. To pes nedá a uteče. On říká, tak s tím jsem se narodil. To je ta hřivna. A pak mluví o tom, jak je to vlastně složitý, jak procházel jednotlivýma etapama, jak se mu nejdřív zdálo, že to násilí je ten způsob, ty bojový umění, jo, tohle, že je potřeba chránit ty lidi, jo, který se sami ochránit neumějí a tak dále. Až najednou v nějaký části svého života zjistí, mám zavřený srdce, umím se perfektně jako poprat s kýmkoliv, ale kde je můj cit, kde je moje srdce, teď jako moje žena se mě bojí, to jsem chtěl, to je ta ochrana. Takhle jsem chtěl jí chránit. Jo, takže otevře, jak říkám, že pak s tou animou začne třeba pracovat a tak dále. A mě nadchla jedna, on říkal, říkám to jenom v těch hlavních bodech. Jo. A pak tam říká, chtěl bych vám říct takovou věc, bude asi tajuplná, bude vypadat divně. Ale procházel jsem, když už jsem tohle všechno měl relativně integrovaný, procházím s nějakou partou lidí pouští, protože na té poušti se hodně dozvíte. Jo, o nebezpečí, o smrti, o nepohodlí, jo, o takovýchhle věcech. A on říká, a já jsem druhý den, co jsem s těma lidma vyrazil, tak jsem furt měl vizi, že přijde škorpion a bodne mě. Vizi jsem nechal odplout. Druhý den tam byla zas. Škorpion přichází, bodá mě prostě. Proč? Proč mě bodá škorpion? Říká ten chlap. A tak jsem to nechal pracovat. A najednou si uvědomuju. Vždyť já jsem ten škorpion. Nejdřív cítím, jak mě kous, jak mě bod, jak ten jed mi jde tím tělem. Jo, hodně toho jedu odejde, ale něco ve mně zůstane navždycky. Bude to tam navždycky prostě. Změní mě to. Už budu jiný člověk. Bod mě škorpion. A pak říká, není to stejný, jako když někomu řeknete, jako když mu dáte sebe. Není to ten moment, kdy ho bodnete tím svým, tou svojí energií, co pak vy víte, jestli když něco někomu dáváte, že ho to potěší, je to pro něj skvělý. Jo? Co když ne? Co když ho to rozruší? Co když nebude moc spát? Co když si řekne, Ježiši Maria, kde je ta zodpovědnost? Jako, no, jsem jako malý dítě, nebo co? A on končí tím, mě to úplně nadchlo, když říká, já jsem se najednou uvědomil, že to je to nejlepší, co můžu dát. Ten svůj jed. Pro někoho je to jed, pro jinýho je to lék. Ale je to, ta trest. A končí tím, říká, já jsem přijal toho škorpiona prostě. Přijal jsem ho. Jako do svýho srdce. A mně to přijde, že to je ten boj, jo, s tím drakem, s tím potenciálem, s tím, že člověk v sobě něco cítí a říká si, jak mi to nedávno vykřikla na přednášce nějaká paní. Bavili jsme se o tom, jestli člověk má říkat lidem to, jak to má. A ona říká, no už budu lidem říkat, jak to mám, tak zůstanu sama. To je taky fáze. Tak je to vývojová fáze. Ta by ještě škorpiona jako odháněla plácačkou, že jo, prostě. Pozor, škorpion, mohl by nás bodnout. Jo, tohle vnímám, jako to i v tom smyslu, co říkáte vy. A samozřejmě jde o to, jakou s tím má kdo zkušenost. Mám dojem, že tady někdo se ještě chtěl něco ptát. Ano? Já
že já teda celou dobu se tady o tom mluví, já se zeptám na něco, co jste o to viděl. Mě okouzlilo to, jak jste o tom dát druhému trvou pozornost. To vidím, jak se to je. Bylo hezký, že jste mohli dbát na ten praktický význam, myslím, že kvůli tomu tady všichni jsme. A já celou dobu o tom přemýšlím, že vlastně si vůbec nejsem jistá, jestli tu plnou pozornost umím dát, spíš si myslím, že neumím. Vždycky to snažím od vás odkoukat. Plnou pozornost, kdy vlastně bez toho platí. Ten citát, že s přítelem se cítí vždy. Nikdy sám. Nikdy sám. A vždy jako beze svědku. Jako beze svědku. To si myslím, že to je ono. Ale já bych strašně jako vlastně chci vykřiknout to jak, jo? Kdyby byl nějaký opravdu praktický způsob, jak můžeme začít, jo? Tak prostě začnu věnovat si plnou pozornost a jako první udělám, kdyby to úplně. Indiáni to říkají nejlíp. Oni mluví o vnitřním dialogu. A říkají, že naše mysl je zanesená tou reaktivností, to znamená tím vnitřním dialogem. Tedy budu někomu věnovat plnou pozornost, ale velmi rychle zjistím, že si řeknu, no to já ne, já taky. Už to není plná pozornost, už je to reaktivita. Ale pokud jsem to vydržel 2 vteřiny, zaplať za to Pán Bůh. Možná, že další reakce se dostaví později. Příště se dostaví třeba později. Potom mě něco odpálí na 2 roky prostě. Zjistím, že nemůžu vůbec s nikým mluvit, protože prostě jsem narazil na velkou hnilobu sám v sobě. Ale už vím, že tu hnilobu musím řešit. Že ji prostě musím řešit. Jo, a v tomhletom smyslu myslím, že to je alchymie. Jo. Nemyslím si, proto je ten Ježíš pro mě zajímavý, protože plnou pozornost můžete lidem věnovat teprve ve chvíli, kdy opravdu můžete odhlédnout od sebe. Je to jako s tím jedem. Když už si nekladete otázku, to bych tomu člověku neměl říkat. Mohlo by to pro něj být nebezpečný. Já jsem byl na nějaký terapii. Terapeutka neřekla za celou, byla to teda kolektivní terapie, což není žádná terapie. Já tomu říkám, že to je kurz socializace. Ale taky dobrý, jo. Zaplať mámu za to. Terapeutka neřekla jediný slovo za 2 hodiny. Řekla jenom, tak pojďme začít. Pak řekla, oh, takže ještě 5 minut. Jako. A pak byla porada. Terapeutka na té poradě řekla, teda ten incest, když slyšel tam ten incest, já jsem z toho úplně v hajzlu. A já jsem tenkrát samozřejmě věděl, jsem prd, jo. Ale říkal jsem si pro sebe, a neměli by to vědět ty lidi? Neměla by si ty těm lidem říct, já jsem v hajzlu z toho, když se mluví o incestu prostě. Protože jsem to taky zažila. A je to strašný. Neměla by to ta paní vědět? Nemělo by to být tak, že jako tadle odchází a říká si, no to je teda ale terapeutka, jako, to je jako, to je Buddha. Dala jí ten jed? Já si myslím, že ne. Jo? Neříkám, ať si dělá, co chce, ale možná, že bude konfrontovaná s tím, že toto je ta hranice, toto je ten limit. A možná, že příště bude muset si to sama v sobě začít nějak léčit. Jo? Protože jak chce jako pracovat s jiným člověkem, když toto nemá v sobě nějak zpracováno? Aspoň nějak, aspoň tak, aby to mohla otevřít. A mohla říct, no to, já jsem to taky zažil, no, strašný jako. Rozumíte, jo? A takhle si myslím, že můžete jít dál. Jak říkám, téma je, když si to zjednodušíme, vnitřní dialog. Zastavit vnitřní řeč. Což neznamená, pak znám lidi, já jsem to taky jednou dělal, jsem si přečet někdy, že mám zastavit vnitřní řeč, tak jsem ji fakt zastavoval, jo. Pak jsem teda skončil tak, že už jsem ani neuměl přejít silnici, jo, protože jsem byl prostě totálně vygumovaný. Ale to není jako zastavit vnitřní řeč, to je přerušit identifikaci s tou vnitřní řečí. To znamená, že v tom určitém momentě, kdyby člověk normálně začal reagovat, tak to jenom pozoruje. Pozoruje prostě, jo? A nechává to plynout. Pokud může, má plný právo říct, ty jako, sorry, to nedávám. Jo, nebo takhle, beze mě, jo. Nedávno za mnou přišla paní a říkala, myslíte si, že u vás je všechno v pořádku?
Teda nejdřív jako odfukovala asi tak jako 4 hodiny, jo, tak jako před něco tam tak jako prostě nějak něco tam vypouštěla. Myslíte si, že na vaší straně všechno v pořádku? Říkám, se říká, aha, Buddha řekl, prohlub vnitřní klid. Neboť toto je zajímavá chvíle. Jo, a řek, jenom jsem jí řekl, budete muset trošku být adresnější, trošku konkrétnější, takhle jako vlastně, to, cokoliv vám řeknu, neznamená vůbec nic. Pojďme hovořit o tom, o čem chcete hovořit. Jo, a už jsme se mohli bavit trochu lépe, vlastně, byť to bylo vlastně většinou teda docela šílený, ale jako taky dobrý, jo. Škorpion přišel, 2 dny jsem se z toho léčil. Ale odplynulo to. Takhle si myslím, že to je, protože rozumíte, my nejsme přece povinní právě srovnávat se s tím Ježíšem, jo? Jestliže on to měl teda v tomto smyslu tak čistý, že opravdu každému mohl věnovat plnou pozornost. Což v nebi je asi jednodušší než na zemi. Tak furt bych řekl, že to přinejmenším je to skvělá inspirace. Jo? Říkám, vnitřní řeč, vnitřní dialog. Lidi kvůli tomu berou drogy, aby to zastavili. Pak zase nemůžou zastavit ty drogy. No. Tak jo, tak já mám dojem, že asi pomaličku, co? Ano? No, to je jako vůbec extrému do extrému. Že jako lidi, kteří si nechají vzít tu odpovědnost, tak nejdou potom, když na to přijdou, že chtějí tu odpovědnost jako mít za všechno, nebo třeba materiální lidi, kteří si jako o duchovní cestě nějaký, tak jako, že najednou si ulítnou. Asi jo. Já myslím, že jako, jak to říkáte, tak mám dojem, že vy to tak vidíte. No právě, když si tím jako něco se dá říct, jako... Nevím, co by se k tomu mělo víc jako říkat. Možná je to přesně ta otázka, která už nevyžaduje odpověď. Sama je odpovědí. Dostatečnou. Já si jenom říkám čistě prakticky, že právě když jakoby řešíme tu zodpovědnost, že by stálo i za to jako přijmout ten fakt, že právě na ty takzvaně, myslím, že se tomu říká zodpovědní činitelé. To mě vždycky baví. Jo. Že zodpovědní činitelé. A když se tam jako podíváte, tak v podstatě vidíte tam jenom jako téměř totální nezodpovědnost a to si myslím, že zahledáme z toho jenom opravdu jako střípky, jo? Že to, jak je to asi ve skutečnosti, by možná nebylo tak snadné jako vůbec jako strávit, zpracovat. Jo? Ale já k tomu, co říkáte vy, bych jenom dodal. Každý, kdo se dere na místo zodpovědných činitelů, bude zřejmě náš učitel v tom, co to znamená nezodpovědnost. Neboť právě ty nejméně zodpovědní lidé jsou nejlepšími učiteli zodpovědnosti. Oni nás na to právě totiž upozorní, kde, co to je zodpovědnost. A pak se teda domnívám, že právě to, že zřejmě ten, kdo došel dál v té zodpovědnosti, tak nakonec končí tím, že vám řekne, prosím vás, jako, já jsem rád, že si jako uhlídám svoje ovce. Jo? Já jsem rád, že jakoby... ukočíruju prostě svoje vlastní, jakoby tady svůj okrsek, jo. A úplně mi to stačí, úplně. Ať je to v nebi nebo na zemi. Ale já vím, že to není úplně k tomu, co vy jste řekl. Já jsem to chtěl jenom doplnit. Přemýšlím, jestli je nějaká anekdota dobrá o zodpovědnosti. Já jsem měl takovou představu, že jako Bůh se zeptá, Miloši, kde jsi, kde se schováváš a objeví se ovčáček. To je úplně jinak. Jo, ty si to nepochopil. Ty tomu nerozumíš. Já ti to řeknu. Jo, ty tomu nerozumíš. To je dobrý. Já bych to zakončil za sebe. Něčím, co to bere zase z druhé strany, je takový vtip jako židovský a mně se teda hodně líbí. Možná vám nebude připadat, že úplně souvisí s tím tématem, ale mně se zdá, že s ním souvisí velmi. A je to o tom, jak k rabínovi přijde kón a řekne, rabi, Roubíček mi udělal ale takový příkoří, tak strašný příkoří, to vám musím vylíčit prostě. Jo? A líčí mu to příkoří a rabi řekne, strašný příkoří.
co vám ten Roubíček udělal, vy jste svatý člověk, že tohle to zvládáte. No, děkuju. Přijde Roubíček a řekne, rabi, ten kon, ten mi ale udělal takový příkoří a to jí musím nevylíčit. A líčí to, že jo. Rabi ho vyslechne a říká, no to je šílený. Vy jste svatý muž, že tohle to zvládnete. No, děkuju, odejde. A vedle je manželka toho rabína a řekne mu, hele, Icek, nemáš dojem, že tak nějak s každým furt souhlasíš? A Icek, ty ale víš, že máš pravdu.